Čaute, zdravíme všetkých, sme tu s ďalším podcastom dneska. Úplne special, najviac extra guest, Ládik Sinaj, ahoj bráško. Čau. Si vlastne môj prvý nerepový guest, takže úplne som z toho nervózny, úplne sa tu trasem z toho. Hodne repový. Čo si? Hodne repový. Si repový? Ale akože prvý nereper, ktorého tu mám, vieš. Mm-hmm. Takže teraz začína úplne nová éra, zajtra Anička Šulcová v podcaste. jak vyzerá tvoj bežný deň? Tyva, teď? Nejúkaj mi do tých otázok. No teď se probudím. Yes, tak dobré, pojďme na další otázku. Ne, já nemám nějak extra jako special běžný den. Tak třeba v den, když natočíš podcast, jak to vyzerá? Jo, no tak to vstanu, jdu si koupit kafe, umyju se. A dohaduješ si jich na ráno uklízim, podcasty? Ne, to nemám rád. Na pobědě nějak. Uklízím a pak, no uklízím dlouho. Protože tam má přijít člověk, takže vole, uklízem. To je dobrá motivace k uklízení. Musím mega uklízet a pak to postavím takzvaně. Musím to stavit pokaždý. Je to jako vy tady, ale ještě mi to trvá, ještě je složitější trošku. No a pak přijde ten člověk. Normálně to tam máš nějak jinak spravené v té izbě. To by se tam jinak nedalo chodit. A pak přijde ten člověk, pak točíme podcast, většinou tam ty lidi jsou třeba 4 hodiny. Yes. No, a pak večer si to dám do kompu a skoupnu to a pak... Rovno to večer jakoby v ten den ještě zostriháš alebo něčo. Protože já jinak by to trvalo dlouho. Jo, že pak by se k tomu nevěděl dokopat. No. Yes. Většinou ideálně to prostě dám uploadovat přes noc a ráno mu to pošlu na kontrolu nebo tak. A no, pak třeba zapnu Warzone, teď hraju Warzone. Yes. Ty vlastně teraz vela streamuješ. Každý den alebo každý druhý? No teď poslední dny každý den. Ale taky třeba, protože já jsem hantil ten partnerák. Jo, a máš? Nemám, protože no, tam musíš plnit určitý podmínky na tom Twitchi. A já jsem si myslel, že když nemáš partnerák, tak dostáváš jenom 25% peněz jako ze subů. Ale bylo mi to teda vyvráceno. Aha. Ale do teďka teda nevím, jak to je. A... Že 50 dostáváš třeba za obě něče. Když máš partnerák, tak myslím, že je to 50, ale nevím, jo, vlastně je to jedno. Yes. No a chtěl jsem ten partnerák a tam musíš jako odstreamovat 12 dní. Nějaký určitý počet hodin a musíš mít 75 průměrných diváků. Okay. A já když hraju, tak tam většinou míň. Jo? A jak tam většinou chodím, tak tam bývá taká stovečka až dve. Ale no, já tam to většinou, zrovna nehraju. Já tam většinou dojem na začátku na ty reakcie, no. to má jakoby viac baví. Když tam pouštím videjka, tak tam je přes to většinou. Takže jsem dělal krátký streamy a dělal jsem nějaký takovýhle reakce, abych to měl víc lidí. Yes. A pak mi jedna streamerka ale řekla, že když máš velký YouTube nebo Twitter, tak si to tam můžeš jako zaškrtnout a můžeš poslat rovnou žádost. Okay. Ale to mi nedali, protože streamuju moc krátce. Jo. Takže jsem se na to vysral teď a prostě streamuju Warzone. Že prostě streamuješ a pak to budeš nějak řešit. No. Okay. Kostický Warzone. Jak tě to baví? Jak tě to jakoby naplňá? Alebo... Tak teď aktuálně mi to baví, no. Hodně. A zase přijde nějaký moment, kdy já, za to vyjebeš. Je to možný. Jako už jsem měl den, kdy jsem to nezapl vůbec. Mm-hmm. Ale prostě teď aktuálně mi to baví, no. Nechodím ven, hraju Warzone jenom. Ale to přejde jako všechno. A tak předtím jsi chodil von? Viac? No jako ne nějak extra, ale teď nechodím vůbec. Jakože yes. Vůbec. Jakože vůbec. A to tě ty Warzone tak namotali, alebo to streamovaně? No... To bylo tak v obojí dohromady jako. Ten Twitch se mi jako zalíbil strašně, jak to tam funguje, jak já, to vypadá. Já to mám těž rád, no. A ty Warzone se mi prostě líbí, protože jsem nikdy nehrál žádnou Battle Royale hru. Jo. A já mám rád hodně hry, které vypadají jako reálně, yes. Že nemám rád jako kreslený nebo s kouzlama píčovinky. A ten Warzone je realistický. Je realistický a i některé ty zbraně se tam jmenují stejně a tak. No většina ne, alebo jakoby, tak ono to je fakt jakoby realistický plně robené. No, tak prostě, když jsem to viděl poprvé, prostě jak tam padáš a máš tam tou helvetiku, ty názvy toho, těch oblastí, yes. Tak se mi to strašně líbilo. Grafika je strašně jako hezká, když máš dobrý komp, já dávám moje na 2K. Okay. Tak prostě se mi to líbí. Prostě se mi to strašně líbí. Yes. A jsi to hrál iba na kompe, jo, celý čas od začátku. Jo. OK, a jak si vzpomínáš na svoje dětstvo? Ty vole, na dětstvo? Ty jsi vyrastal v Chebe? Ne, já jsem se narodil v Praze. Aha. A vlastně na Žižkově jsme bydleli až do rozvodu našich. Jsme bydleli v Praze a můj táta pak koupil restauraci ve Františkových Lázních. Okay. A odstěhoval se do Chebu, protože můj táta je původně z Chebu. Yeah. A odstěhoval se do Chebu a pak jako při rozvodu našich já jsem šel bydlet s tátou, protože jsem nechtěl bydlet s mámou, protože jsem logicky šel bydlet
jakoby s ním do Chebu. No. A v Chebu jsem bydlel 5 let. Kolko jsi má rokov vtedy? 11. Jo, takže ty viac si zažil v Prahe, alebo jak viac si žil tu. No ale takový ty stěžení věci, jako takový ty z puberty, co si pamatuješ, tak jako první sex, vole, první joint, a já nevím, takovýhle ty věci, tak to jsem zažil v Chebu. No. Yes. A jak no. Si na to vzpomínáš, bylo to dobré, alebo na piču, alebo? Ty vole, to byla možná jedna jako z nejhezčích období mého života, ty vole. Yes. Bylo fakt dobrý. Jsem jenom hulil. A hrál jsem hry. To bylo fakt dobrý. Ty vole, to zní jak můj život. A žral jsem mekáč každý den. Yes, stále yes. To zní jak můj život, nevím čo. A potom, kedy jsi začal prvýkrát chodit do práce, nějaké brigády, nějaké takéto věci? Mm. Brigády vůbec. Já jsem byl relativně jako rozmazaný dítě. Aha. A až po škole jako to... Prestali tě sponzorovat, mm. Yes. Jako mě fotr docela dával dost peněz, jako když se na to zpětně podívám. Mm. Jako na tu dobu to bylo OK. Yes. No ale pak prostě mi přesadával úplně peníze. Že najdi si robotu. No to ale... se hodně, to jsem měl úplně pocit, že mi skončil ty vole život. Jako. To bylo hnusný. Ale o tom už jsem někde mluvil, no. A no, tak pak mi třeba, já nevím, 10 měsíců po škole trvalo, než mi jako došlo, že už se jako fakt si budu muset najít nějaký job nebo něco. No a našel jsem si, protože kámoš dělal v Pupu ve Varech, portýra. OK, čo to je? Grand Hotel Pupu. A čo je portýr? Portýr, nosíš kufry. Jo, OK. To tenkrát ještě se dělalo, teď už se dělalo. Jo. No, tak, a tam měl dosáhl hodně peněz. Tak já jsem si říkal, tak já budu dělat tohle. Tak jsem si našel inzeráty na netu. V Prahe? V Prahe. A podal jsem prostě inzerát, teda jako reagoval jsem na inzerát a pozval mě na pohovor. A jsem jel na otočku do Prahy, to by fotral třeba 500, ty vole. Na otočku? No. Takže si to aj takže jsem měl kámo na autobus tam a zpátky a kilo na jídlo jsem měl. Nice. Dobré tě drželo, no. Zkrátka. No. A pak když jsem měl zpátky, tak mi zavolal ten týpek a že mi bere. Tak, yes. Tak jsem pak, vole, se řešil nějak bydlení a jsem bydlel. A to bylo asi jaký rok? No tak to byl asi přesně rok 2011. OK. A... Tak tam mě vzali, takže jsem nějak řešil bydlení, takže jsem měsíc mě u sebe nechala ségra. No, jenomže oni mě vyhodili. Z toho? První měsíc, no. Okay. Z toho hotelu. Jsi nebyl dobrý, či? Hele, já jsem prostě dvakrát zaspal, tak mě vyhodili ve zkušebce. Chápem, no. A pak jsem si vyřešil bydlení. A to mi platil fotr, že jo, chvíli. Mm-hmm. A potom mi kámoš dohodil, vole, tady na Poříčí jsem dělal v hotelu, portýra. Aha. Jsem dělal přesně 3 měsíce, poslední den zkušebky jsem dal výpověď. Yes. Takže jsem vám dal 10 000, kámo. Čistýho. Jsi dostal měsíčně? No. To je hodně slabé, no. No. A pak jsem tam přestal dělat a pak jsem normálně na férovku viděl, jak ten hotel, ze kterého mě vyhodili, kde byly dobrý prachy docela. Takže schání zase portýra. Aha. Takže tam šel jsem se zeptat, jestli mi dají druhou šanci. A oni mi řekli, no, jako jasně, nemám problém, ale uvidíme ještě to. A druhý den mi zavolali, tak teda jo. Yes. A pak jsem byl 7 let. Ale nerobil si portýra celý čas, pak si robil normálně na recepci alebo něco. Yes. Portýra jsem dělal první rok. Jo. Mm. A jak na to vzpomínáš, na tu práci v tom hoteli? No vlastně jako docela hezky, jako dal by se říct, že mi to občas i chybí. Aha. Protože... Nevím, bylo to tam takový jako, zvyk jsem si tam. A to je taká pohoda celkom robota, ne? Že jako stíhneš teda si pozerať pri tom videa, alebo Instagram, alebo jako takéto veci. Keď jako tam není úplný nával ľudí a to asi väčšinou nebýva úplně. Jo. A bylo to fajn. Potom jako... si začal nějak robiť v tom rádiu, alebo či to je, k tomu se jak dostal vlastně? Ale rádio bylo přes Double J, kdy... Jako to je zase historka, která se zase váže zpátky jako no, do minulosti. Máme čas, kludně, to pojďme prebrať. No prostě Double J je DJ, že jo? Yes. A když začal, nebo začal, když byl, pamatuješ si Boom.cz? Jo, yes. No tak prostě to vlastně, že jo, Abdul 52, Richard Mokraš. Aha. A tady ta doba Crank Jackpotu a Powerballinu a tak. No tak tam vždycky hrál Double J, skoro vždycky, s tím Abdulem. A my jsme si tenkrát s Logikem mysleli, že Double J je Angličan, protože on měl Babe, Hadry, aha. A měl i Ice Cream a BBC a to se neprodávalo. No jasně. Oni neměli e-shop, že jo? Takže my jsme mysleli, že on prostě je z Londýna. Yes. No a to jsme pak teda zjistili, že není. Vlastně to není. A že on, hey brother! No. A on úplně, že co vole? No a strašně jsem, pamatuju si, jak jsem se s ním strašně chtěl kamarádit. Aha. Že mi přišel, že je nejvíc jako, že daleko a že jako
Jo, že nejvíc jo. Chápe tu úplně nejsoučasnější hudbu, což je pravda. Ale je to pravda i dodnes podle jo, mě. Jo, je to on pravda. Jakoby škoda, že se nějak víc neprojavuje, ale že ho jakoby není o něm víc počuť, ale má extrémní knowledge a extrémní no, to má, no. V tom hluboko. To jako, no. Cením. To jako neznám nikoho, kdo má takovou knowledge, jako yes. Double J do dneška. No a pak jsem se s ním poznal, ale nic jako, a on vlastně hrál i s Ice Cream Boys nějakou dobu. Jo. A pak jsem se s tím poznal a nějakou dobu to bylo jako nic jako extra, že jsme se jako zdravili, když jsme se viděli a tak. No ale pak, když jsem se vrátil do Prahy, už nad, když jsem šel pracovat, tak jsme se nějak začali bavit víc a začali jsme chodit do groovu a pivo yes, a tak. Yes. No a on měl blog soundbomb.blogspot něco okay. A oni tam dávali ještě s Nerzem takový novinky, ale jenom to tam vždycky dali a nic k tomu nepsali. Jo. Ale byl takový nejčerstvější jako tehdy. Yes, yes, yes. Že tam byly jakoby ty informace všetky prostě sebe. Že tam bylo hned. Yes, super. A on mi řekl, jestli tam nechci dávat ty věci. Tak vole, jsem tam dával chvíli ty věci. Jakože... No, že jsi tam třeba hodil klip. Jo, no. Že, jo, že ty jsi jakože nahazoval ty novinky. No, byl jsem yes, součástí yes, té yes, redakce, prostě na tom blogu. Vole. A chodil jsem do rádia, on tenkrát dělal s DJem Enemym, jestli víš, kdo to je. To má Zektorov, ne? Nějakého, ne? Přesně tak. To přesně to. Tak, první desku myslím, že... Yes, yes, yes. No, a Enemy tam moc nechodil, aha. Tak já jsem tam s ním chodil a pak Enemy řekl, že už na to sere, tak ať tam chodím já, protože ho to nebaví. A pak normálně jsem tam oficiálně začal chodit, no. Ale to nebyla jako práce, my jsme tam chodili jednou za 14 dní na dvě hoďky, že jo? Yes. Za to jsem dostal... Tak skoro jako pokecat o tom, co no, se jasný, vlastně no. Děje. No, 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 no. To za to jsem dostal 800 měsíčně. Jako no, jasné, ale tak... A některý lidi si myslí, že to byla moje práce, jako víš co? Yes. Tak ne, ne, nebyla. Ale bavilo tě to, ne? Skoro jako nějaký koníček, alebo něco také to. A... Je to fresh, jako, nevím, jestli teď, jako... By mě to bavilo, ale... A to ještě funguje soundbomb? To... Jasný, jasný. A co to je teraz, iba DJ sety, alebo... Hele, teď to bude dělat, teď to dělá Double J sám, ale teď, co mi říkal, tak to bude dělat s tím klukem, s tím Milanem, co dělá Out of Context Czech Rap. Yes. Tak yes, tam bude nice. Chodit. A právě ten Milan má docela jako knowledge, jo, nebo knowledge, jo. Co se týká těch českých věcí nových. No, sleduje to, no. A Double J právě nesleduje české věci. Ok, takže se budu doplňat. No. Yes, cool. Mohlo by to být fajn. A rozjedou zase podcasty, že to bude dávat na Spotify. Nice. A čo? A čo? A čo? Čo? Čo ty? No a čo? Jako jsi se dostal k rapu? Bratku, tak to si popíjame. Ako se dostal k rapu? No vidíš, ano, ako se dostal k rapu? No, ty vole. Ty si možná, já nevím, či to teda ľudia vedia, ale väčšina už asi hej, že ty si bol wow 2000, mladá puška, mladý rapper, aj producent. No, zejména hlavne producent. Jo, jo. A potom si akoby sa začal venovať aj rapu. A máš aj track, no, jakoby... No, což je prdel, jakoby, protože já jsem rapoval třeba 2 měsíce reálně, víš co. A beaty jsem dělal třeba 2 roky. Yes. Jakože ono to vlastně, ale to bylo v takovém tom věku 15-16, kdy se stalo hrozně moc jako věcí, ty vole, ze kterých do dneška jako nějakým způsobem prostě vychází nějaký historky a tak. Yes. Ale kdybych to měl vzít jako úplně od začátku, jak jsem se dostal k rapu, tak je, já jsem měl bratrance v Chebu a Cheb bylo takový rapový jako město. Rapový město, brutálně. Ale takový skateovo-rapový, to, víš, tak okay. Jako... No, k tomu se dostanu. Každopádně on prostě mi posílal, když tam začal jezdit fotr, tak on mi poslal prostě kazety nějaký. A já jsem se to poslouchal ve Walkman. Takže také jsem začal poslouchat rap. Co to bylo? Cypress Hill, jo, kámo, okay. Tony Touch tenkrát, nevím, proč si pamatuju Tony Touche, to je taková dost nevýrazná osobnost, a pamatuju si to. A keď vtedy jako nebylo moc na Uber, takže všetko, čo bylo, tak... No, oni to stahovali z DC++, okay. A právě oni měli docela dost věcí yes. Tenkrát. Cool. A on mi to pak vypaloval a tak. Takže takhle jsem začal poslouchat jako rap, no, díky němu. Yes. A pak, když jsem se odstěhoval do Chebu, tak každý den mi táta dal prostě třeba 50 korun. Já jsem šel do Elektra, koupil jsem si CDčko aha. A pak jsem šel k němu domů a tam jsem čekal, dokud mi nevypálí rap. A dokud mi ho nevypálil, tak jsem tam prostě seděl. Yes. A čekal jsem a mlčel jsem. A on se měl vždycky... Dlouho? No, tak někdy jo, protože mu se prostě nechtělo. Protože... Yes. Ale... Prostě já jsem seděl a aby se mě zbavil, tak mi musel vždycky vypálit yes, CDčko nice. S rapem a jsem pak šel doma poslouchat znovu. A to byl aj český rap? Či český rap? Ty vole, český rap minimálně, on jako neposlouchal moc český rap. Jediné, co jsme hodně poslouchali, byl repertoár. Oh. A český rap jsem pak začal poslouchat jako až... až jakoby sám spíš. Indyho a Viče? Alebo čo si no, počul? Tak to jsem poslouchal. Já si pamatám nějakou tu historku, jak jsi byl na Vičovom koncertě.
Jo, to je, no, to je pak později, já tady mluvím, jo, jako, okay. Když bylo třeba 12. Okay, okay, okay. Ale potom, když už jsem měl internet doma, tak už jsem si, to jsme pozvali Dix, že jo, a Supercrew a byli jsme udělaný úplně ze Supercrew a tak. No a pak jsem, vole, jezdil jsem na skateu, že jo, a poslouchal jsem rap, vole, a pak ve 14. mě fotr pustil na první party. A já ani nevím, jak potom to zašlo, vole, snad, vole, mi bratránek taky dal právě Hibo PJ. Okay. A tam byli nějaký producenti v Chebu, tak oni mi pak ukázali jako Cubase. Aha. A to byla, ale jako, to byl proces se k ním dostat taky. Protože mi bylo 13, že jo, no, takže oni se mnou vůbec nechtěli bavit, jako. A ty jsi musel jít k ním domů, oni ti museli dát ten program a museli tě nechat u sebe sedět, že jo, u kompa a ukazovat ti to. Yes. Tak to byl hrozně dlouhý jako proces, než jako vůbec mě k tomu pustili. No a pak, když už mě k tomu pustili, tak prostě jsem se naučil s tím Cubasem a začal jsem prostě dělat beaty, no, ve 14. Yes. Nebo ve 13. No a pak vole jsem objevil MySpace, udělal jsem si profil na MySpace a prostě viděl jsem, že je tam Witch, Shadow Drop, tak jsem je obepsal a prostě přes ICQ jsem jim posílal beaty. Yes. A pak Witchovi se to líbilo a ten mě pak vole pozval k sobě do studia, takže jsem měl, ségra mě tam odvezla a byl jsem tam u Witche ve studiu jeden den. To bylo ty vole snad nejlepší jako pocit, ty vole, prostě intenzivní. A 13 rokov, jo? 14 jsem byl v devíce. Yes. To bylo strašně jako v té době intenzivní, no, jasné, pocit, to, jako protože nebyly sociální sítě, že jo, viděl jsem můj píču a teď si najednou byl u něj doma. A pro mě to byl úplně bůh, ty. Yes. Jo, a vtedy ještě ty lidé mali takovou auru, že teraz už... No, úplně nesmyslnou auru, pro mě, a ještě jsem, že mi bylo 14, káma. Tak jako takový pocity, co máš ve 14, to jako nemůžeš mít už teď, jo. A tak dneska jakoby 14-ročný chlapec si pozře jeho oblíbeného rapera na Instagrame a všetko o něm vie, že jo. A napíše mu, že je čurák, že jo. Je to možné, no. Keď mu neodpíše dvakrát. No. A vtedy prostě si vůbec nevěděl, jakoby, čo to je za lidi, že jo. Mm. Poznal si hudbu, poznal si nějaký rap, ale jako vůbec nevěděl, jak se vyjadrují, jak prostě... A ta, hlavně ta hudba Witchova pro mě strašně moc jako znamenala, jako úplně to bylo pro mě totální to. A někdo jakoby aj rapoval do tvých produkcí? Ne. Jsem jenom dělal beaty a potom, vole, jsem šel na tu střední do Varů a Logic totiž chodil na základku, která je hned vedle té keramky. OK. A ty jsi starší? Ne, my jsme úplně stejně starý. On je o dva dny mladší než já. Nice. A kluci ode mě ze tří s ním chodili do tří na základku. A oni první, vole, jsme se oťukávali, že jo, a nevím, na konci září prostě. To je... V prváku. Jaký měsíc? Normálně rozprávají v tom světě. Ty vole, prostě po augustě, ne? September? Jo. No, tak vole, oni mu to nějak poslali prostě, ty spolužáci moji, a jemu se to líbilo. Okay. A druhý den přijel ke mně prostě nás vyzvet jakoby ze školy. A od týho jsme spolu felili. Ne, vůbec. A iba se jakoby věnoval té kultury. On byl DJ. On byl DJ, sbíral vinily a New Airy a tak, vole. Ale měl copánky, on byl taky jiný hiphoper totiž. Já jsem o něm věděl, americký. Ale byl to takový ten, co nosí, vele, Fubu a Enis, vole. A já jsem byl takový ten skateový hiphoper, víš co? Jo. Takže mě se to úplně moc jako copánky, jsem si říkal, ne. My jsme nenosili potítka, víš co, a tady ty jakoby, my jsme nosili mé skateový jakoby hadry. Takže jakoby jsem... Na Slovensku Trevers vůbec nefičal skate, a fičal právě toto, Fubu a všechny tyto věci, jasný, prostě nosili všetci. Jasný. No ale pak jsme se nějak prostě skámošili a pak jsme spolu byli každý den. Yes. Skoro. Nice. A teda jak se dostal k tomu, že jsi zarepoval na tom? No, to bylo až potom. On dělal mixtapy, já jsem mu tam dělal nějaký produkce a tak. A my jsme pak založili skupinu s dvouma klukama z Chebu, já jsem dělal beaty a oni měli rapovat, ale to trvalo snad měsíc. Ale na We Are The Future 2 mají jeden track. OK. Jmenoval se to Kids. A We Are The Future, tak Shadow Dropa, alebo koho? To bylo mixtape. Logika. To bylo Logika, jo? We Are The Future 1 a 2, to jsou jeho mixtapy, který jsem jakoby hostoval, a měl jsem nějaký beaty. Yes. Na tom druhém už jsem měl víc. A tam jakoby do nich někdo rapoval, či tam byly čisto... No, i tam byly nějaký rapy, ale jako minimálně. Mm-hmm. Ale byly tam, byl to mé mixtape jako z tracku, co měl nakupovaný vinily. Yes. A byly tam shoutouts, docela legendární shoutouts tam jsou jako. Tam má shoutout třeba Smack, yes, který tenkrát byl úplně novej. Witch tam má shoutout. A tak, různě prostě. Nice. A to je tvoj osob, jakoby ty sám na tom tracku, nebo tam je nějaký feed? Ne, já jsem, to jsou pak až tracky. Jo, to ty bylo máš až jako potom. Viac. Ne, to já jsem začal rapovat až potom, ty vole, a to ani nevím, jak vzniklo. Ale nějak jsme se začali bavit se Smekem. Mm-hmm.
A on nějak, ty vole, já už si to vůbec nepamatuju, ale on nějak mi vysvětlil, že se píšou nějaký jako šestnáctky, to já jsem do té doby vůbec nevěděl, že jsou osmičky a šestnáctky. Yes. A ukázal mi ten texták, jak to jakoby vypadá napsaný, že to vlastně třeba relativně stejně dlouhý a tak, a jak psát. Mm-hmm. Tak já jsem si to zkusil a stáhl jsem si nějaký beaty. Já jsem měl doma mikrofon, protože jsem dělal beatbox dřív. Tak jsem ještě měl doma mikrofon, tak jsem to mě narepoval, prostě napsal jsem si nějaký osmičky a narepoval jsem a poznal jsem to Smekovi. A jemu se to líbilo. No a z toho právě ten track, vole, chceš to mít nebo něco takového. Yeah. Tak to je úplně první, co jsem v životě, jako to jsem právě taky nahrál vlastně doma. Yes. V těch 16. Nice. No a pak on řekl, že je to super a za týden, a ještě ten den, vole, jsme napsali přes ICQ track Hitmakers, který je na YouTube teď. Yes. A pak jsme to nahráli ve Varech. Nice. Jakože moje rapová kariéra trvala třeba měsíc, reálně. Nerozmýšlel jsi, že, alebo zaprvé, proč jsi skončil? Já podle mě jsem spíš ani nezačal, bych okay, to tak okay, jako nazval. Že jsi to úplně prostě jo, nepodchytil. Ale tenkrát bylo tak málo věcí, jako podle mě jsem ani nedělal pořádně beaty, jakože jsem nebyl producent, já jsem vydaný chvíli tři věci, jako oficiálně někde. Ale tenkrát bylo tak málo věcí, že prostě... Tak že málo lidí dělalo. Tak malá, jo, jo. Že všetí, jakoby všetky všichni poznali. O tom věděli. Jo, jo, jo. Všichni o tom věděli a to si mohl mít dva beaty venku. Yes. A prostě a pouštěl to, já nevím, Tox, měl Rap Game pořád na rádiu, tak tam pouštěl můj track. Yes. Nice. Víš co? Jakože to bylo... Od nás prostě všetko pustilo. No, to není jak no, dneska, že máš milion. No jasně, no. To nebylo nic jako. Yes. Jako nás znali víceméně všichni, kdo se jako hodně zajímali. My jsme pak jeli 27 na můj první camp a tam za mnou chodili lidi prostě. Úplně jako, no jasně, yes. To bylo úplně yes. Jako nesmysl. Wow, tak to je super. A nerozmýšlel jsi teda, že se k tomu nějak vrátíš, alebo že, jakoby, že to podchytíš poriadně celou tu kariéru rapovou? No jako tenkrát asi jo. A ale... jakoby proč ne? Proč jsi se rozhodl, že... Já nevím, tak já jsem se pak odstěhoval do té Prahy, tak měl jsem taky jiný starosti, ale myslím, že furt jsem měl někde v koutku jako duše, že to někdy budu yes. dělat. Ale jako čím jsem starší, tak tím jsem si jako řekl, že je to, že už je to, už no, je to zbytečný. Že je to zbytečný. Jo, ale tak vydal se jinou jakoby kreativnou cestou, že robíš teda ty videa, podcasty a toto. No. A to jak začalo? Že si tě napadlo robit videa? No to jsme chodili do toho rádia a já jsem si pak koupil iPhone 6s, myslím. Aha. A tenkrát který už se dal dobré natočit. Mm. A tenkrát jsem objevil toho Omara, Crew TV a tady ty, víš? Nevím, čo... Crew TV, jak dělá, vole, Sneakers Be Like, Sneakerheads Be Like. Jo, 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 no, jas, jo, jakoby s Kvečkom. No, jo, no, jo, jo, a to jo, se jo, mi hrozně líbilo. Jo, jo. Protože do té doby byli youtubeři jaký, nevím, a tohle byl taky jako rapový v uvozovkách youtubeři. A nevím, přišlo mi, že najednou byla taková ta doba, vole, kdy vy jste tady otevřeli krám najednou Foodshop a najednou tady byly ty Journey a... Začali tu teraz mať nejaké meno, lebo predtým to bolo, si bol úplný blázon, keď si zbieral tenisky. No, no, a potom to začalo byť... Ale nebylo nebola niekde koupit pořádne, že jo? No, akoby v zahraničí, no. Alebo niečo, no. Proste sešlo sa jedno s druhým a taky som začal koukať toho Adama, že jo, z Nojumperu. Yes. A tak som začal v tom rádiu točiť ty lidi, ty rozhovory v tom rádiu. A čo bolo prvé video? No úplne první video bylo Smack, jak tam rapuje. Jo. Ale to jsem natočil ještě na starý iPhone. Aha. Ale zvuk byl normálně z rádia. Yes. A pak jsem točil, ty vole, co bylo první, nevím. Co s tím Toxem, ne? No, Toxe jsem ještě natáčel na iPhone, to mám do dneška na kanále. Yes. Vás jsem tam taky měl, že jo, s Adamem Shadow ještě tehdy. Jo, jo, jo. A Logika, že jo, tenkrát než vydával Zedna. Jo, jak tam aj s Lukasem freestylovali jo, a jo, toto. Jo, jo, yes. Jo. No a pak jsem jednou si řekl, jako, že bych mohl natočit, jak jdeme, nějaký vlog. To začalo zase frče Casey Neistat, že jo? Protože vlogy, vole. A jsem si koupil na Amazonu takový ten objektiv na iPhone. To si pamatuješ, ne? Jak jsem to... A vlastně první moje video je s tebou. Jak jsme... Jak nás málem přijel ten autobus. A... Jak jsme šli do rádia a potom z rádia. Jo, jo. Jak ti říkám, kdy budeš sponzorovat můj kanál. A tak čo mi neprostě. A teraz vidíš, jsem na tvém Patreoně sponzorujem tvůj kanál. Top, kámo. Takže taky to začalo, no a pak yes. Vole, já ani nevím jak, vole, prostě jsem seděl s mým spolubydlícím a tenkrát trendoval ten Jarda Kovář, ne? A já jsem z prdele začal mluvit jako on, no to ti docela jde. A já ani nevím, jak jsem to spojil, vole, pak nějak, vole, jsem chytil ty Yeezy, tak jsem nahrál, vole, Jarda Kovář Yeezy a od té doby už to vybuchlo. Jako, to vybuchlo, no. Vlastně náhoda všechno. YouTuberka, všechny tyto věci. No, náhoda vlastně všechno, jako.
Hypebeast youtuberku dodnes stretávam, kámo. Aha. Lebo ona chodí s brigádnikom zo streamu. Furt s ním chodí, teda. Jo, jo. A to už s ním chodila tehdy. No to je ešte v pohode, ale vieš čo najhoršie, že my tam máme také miesto, kde hulíme pri teplovskej saune v Babylonii a ona má okna hore nad nami. Ak tam hulíme a keď sáme, tak vždycky to buď zacíti alebo nás započuje a iba hej, čus, je tu za mňa na cíkl, tak mi úplne rýchlo to dopalujeme. Potom vždycky dojde a to je to klasické. Mne sa stalo, že... Zoznamím vás niekdy. Ja som niekde sedel v nejakým baru a prišla za mnou nejaká taková ženská už, akoby. Přes 30 mi připadalo, že je. A taková mě čuměla. A já, co je, jako? A on, víš, jak se natáčelo to video s tou holkou, jak se tam šourá uši? Tak to je moje sestra. Yes. A já, bo, yes, ty je super. A já, no, tak jestli chcete podat nějaký trestní oznámení, tak klidně už to je. Já to mám zjištění. A jinak ono ještě, to bylo haluzné, že jakoby bylo to video, někdy se to v nějaké skupině se to hrotilo. Já jsem tam potom já jsem to snad viděl u tebe na Facebooku. Je to možné, že jsem a to video bylo ani na 24 hodin online. Já jsem se stáhl. Já jsem to hrozně zdisoval v těch komentároch a ty si ho stáhl, já že nějaký Asia to stáhl. Já jsem si ho stáhl. Protože jsem si říkal, že to smaže. Tak jsem si ho stáhl. Yes. No ona to fakt zmazala na další den, a ty no, si to smazala to. Prostě. A já jsem to pak udělal. Yes. A pamatuješ si, jak jsem ti napsal těsně předtím, než jsem to vydával, jsem si tě napsal, jestli ji znáš. A jsi řekl, že chodí s tím brigádníkem, ale jestli je postižená. Že, tak kdyby byla postižená, tak by to byl průser, že? To by a ty jsi mi řekl, že ne, a já, OK, tak bude slavná. Myslím, je úplně, jak kdyby ty vole, úplně, jak kdybych to věděl, ale jsi mi řekl, tak bude slavná za hodinu. A ty, yes! Ale jaká je pravděpodobnost, že uděláš takovýhle jako legendární video v uvozovkách, ty vole, do dneška se mě na něj lidi ptají, jo. A je to prostě jedno z videí. Ona úplně musela změnit image a všetko, že jo, že úplně by si ho nespoznal teraz, čo se úplně nečuje. Actually nepřijde tak vtipný to video už. Ale jakoby, jo, je to. Ale na tu dobu, to by vysvětoval Díko, že na tu dobu, v kontextu těch všech věcí to bylo. Já mám rád prostě reakci a tak to jako robit si z lidí srandu. Keď si to zaslouží a víš čo, tak bohužel jako. No potom přišla modrá velryba, ne, to těž hodně chytilo hype, jakože extrémný, to mal třeba 400 tisíc, alebo 300 tisíc views za těch nějakých pár dní. To bylo moje první video v trendech. Jo, já jsem to... ne, sorry. To bylo snad druhý v trendech. Fakt? Cool. Vtedy to nejak vystrelilo tak, že si už povedal, že toto bude kariéra. Alebo kedy si povedal, že idem do toho? Ty vole, nevím, to bylo asi tak nějak postupně. Jako, po nějakom prvom dropu jako... merču alebo něče takéto? Mm-mm. To bylo, až pak si robil merče? Já jsem dělal merč také průběžně, mi přijde. Já jsem dělal ty šály, první šály, co jsem dělal, tak jsem dělal, když jsem měl 1000 followerů na Instagramu. Yes. Jakože úplně nesmysl. Ale jsem prostě chtěl udělat. No jasné. A to si predal v Mekáči vtedy, no. Jak jsem tam bol s tebou. Jo. Ale už když jsem pak jsem nějak dělal další šály a tak, tak jako neříkal jsem si, že se tím budu živit nebo tak, prostě nevím. Yes. Ale pak už jsem měl jako třeba sponsoring od toho Roomu, že jo? A čo? Pak od Roomba. Jo. Už to bylo taky jako, že... A oni ti aj platili? Ne. Len vo veciach. Mm-hmm. Yes. A jako začalo to jako, bylo to docela dobrý, no, ale jako neuměl jsem to zpeněžit, abych jako se z toho mohl to. Když jsem si udělal e-shop, tak a keď pak. Si dal výpověď v tom, v hoteli, tak už si mal e-shop? Ne. To si ještě... Já jsem si plánoval najít jiný job, když jsem dal výpověď v hoteli. Okay. Já jsem počítal s tím, že budu někde pracovat, jako mě vadily ty noční, víš? Jo. A co jsi chcel robiť? Nevím. Já ani, vole, vůbec jako nevím. Nic extra. Já jsem totiž myslel, že budu mít jako třeba nějaký prachy z toho YouTube a že můžu si najít nějaký job, který bude v pohodě. Jako, že to budeš mít pol na pol. No, třeba. A pak jsem prostě dělal v knihkupectví. Okay. A tam jsem dělal jenom, abych si jako přehodil ten režim na denní. Jo, okay. A, no a pak jsem spustil ten e-shop, vole, a viděl jsem prostě za 2 hodiny, jako za 4 měsíce v práci. Tak jsem si řekl, tak to na to prcám, ty vole. No. A vlastně, no? No, to byl takový jako bajtující podzim, bych řekl, protože ty vole, jsem mi extrémně prodával ten merch, jako fakt hodně, že jsem fakt vydělával prostě stovky tisíc, jako. A já jsem myslel, že už to budu vydělávat navždycky, ty vole. A úplně jsem si říkal, no, tak asi koupím Benz, vole, mám to píči. No jasně, no, tak to je jasný, jo. Ale prostě třeba prostě 4-5 měsíců to fakt vypadalo, že jako budu milionář, nebo co, vole.
Ale no a pak to jako stoplo a zase to jsou nějaký challenge, že chvíli ti vydělává tohle víc, chvíli no, tohle víc, jako musíš být pružnej prostě. A teraz ti víc vydělává Patreon? No tak teď jo, protože vole, už jsem rok neudělal nový merch, jo, takže jako ten merch se tak jako prodává. Proč jako, nerobíš nový? Ty vole, já nevím, no. Či nemáš jakoby já se teď asi chci věnovat tomu Patreonu, protože okay. To je takový jako nejlepší z mnoha důvodů. A až budu mít ten Patreon jako relativně velký, tak třeba můžu vzít peníze z toho Patreonu a třeba je dát do toho merch a udělat fakt cool merch, jako víš. Okay. Že ten merch sám o sobě, jako on ti vydělá, když ho prodáváš hodně, ale když chceš udělat něco cool, tak musíš udělat hodně jako najednou a musíš do toho dát docela jako relativně dost peněz. Jo, jo, ale vrátí se to pěkně. No, když to prodáš, tak jo. A je to merch alebo brand, alebo prečo? Jako je to merch, no. Jaký je rozdíl u teba, že mezi merchom a brandom? No, tak jako asi brand by měl jako mít nějakou jakože nějakou selekci produktů, ty vole, a ne pět triček a jednu šálu, že jo? Okay. Ale tak už to je selekce produktů, podle mě. Trička a šály. Nevím, ty vole. Jako je to nějaká selekce produktů, ale prostě já prodám jedno triko třeba dva roky, stejný design, že jo? Nebavilo by tě se jakoby starat o brand, ale že vymýšlet toto? Vůbec, kámo. To by mě fakt vůbec nebavilo. S tím je úplně extrémně osraní. Tak ale akože pre mňa je to zábavné sraní vymýšľať všetky tieto veci a realizovať to a toto, že mňa to celkom baví. Neviem, ako pro mňa sú to nervy, proste pak sa niečo posere ve výrobe, všetko to stojí hrozne peniaz. Hej no, tak je to investícia klasická. No je no. Klasická. Patreon je vlastnejší, no, to stojí iba hodne času. No Patreon je nejvýhodnejší proste pro mňa ako tvůrce obsahu, to je skvělý náklady, tam sú, nebo ako náklady sú ty, ten čas. Ta technika, že? Jo, no, kterou ale už mám, takže. Jo, jo, jo. Takže už jsou v podstatě to je pro mě nejlepší jako okay. Patronů. A kolik máš teraz patronů? Přes 200 lehce. Yes. A já jsem jedním ono z nich. Ono to tak jako kumuluje. Teda jsi začal streamovat, je to bomba. Tam máš tam nějaký subscriberů? Chodí ti donaty alebo takéto věci? Alebo skôr jakoby na donaty moc ne, a saby nějaký mám. Asi 40 sabů. Ok, tak to není úplně špatné. No. Ok, a chceš jakoby být full-time streamer, alebo ne, chceš to jakoby to mixovat to? Ne, to je spíš takový jako, okay. Já jsem původně si plánoval udělat, nebo to možná ještě bude, já teď tak nějak uvidím, jako, teď je to taková jako doba, že se to ošahávám a vlastně vůbec nevím, co s tím bude, ale to už jsem měl hodněkrát takhle a vždycky se to nějak vyvrví. Jak se to vykryštalizuje samo. Přesně tak, nějak se to vyvrví. Jako důležité je, že mám tu možnost streamovat, mám tu techniku na to a tak dále, takže jako něco s tím vymyslím. Yes. Jako i kdybych prostě, mám fakt jako nařáchlej komp teď, PCčko, takže vole, nevím jestli, možná by bylo lepší vole třeba ty videa dělat na tom PCčku, protože to prostě... Jakože stříhat? No tak já mám MacBook Pro 2017, ale teď mám 12-jádrovej prostě procesor v tom tu PCčku. Je by to jako relativně mohlo takže jít myslím, že by to tam ale zase určitě šlo. Mac jakoby nějak lepší robí s těmi soubormi, že ta práce celkově tam těž asi dost rychle, ne? Alebo jako nemáš tam nějaké zásadky. Jo, tak jako určitě bych si radši koupil Mac Pro třeba, víš co, nebo něco takový, ale... A mohl bys si robit 4K na tom počítači? Já dělám 4K jo? Podcast. Jo? No. Nice. Ne, každej teda, je to podle času, jak to okay. Stíhám. A máš už novou kameru, alebo máš furt tu, co se chladí ladom? Furt mám tu starou, no. A chladíš ju ladom? Teď to budu nějak řešit. Teď ji budu kupovat v nejbližší době. A budeš kupovat takovou tónu, alfu, alebo něče? 6600 si chci koupit. Okay, okay. Ta vydrží natáčet 3 hodiny v kuse 4K. Yes. Já bychom chcel, víš čo, robiť IRL streamy, ale přijde mi, že to je jako na techniku presně hrozně. Alebo jako potřebuješ, no takto. Keď to budeš streamovat z telefonu, tak to nevyzeráš tak dobré, ale jakoby je to cesta, OK, je to v pohodě, robí to veľa tých real streamerov v Amerike a takto, alebo potom až tak prostě to zariadenie stojí asi 50 tisíc alebo koľko, do něho dáš 4 SIM karty a on to jakoby 4 tie signály dávat do toho, že máš rychlejší ten internet a potom máš lepšiu tu teda kvalitu a potrebuješ k tomu jakoby kameru, takže máš aj lepšiu tu. A to mi přijde jakoby moc komplikované, no, takže jsem teraz úplně na rozmezí. Tak mi ale jako poradit. Streamování zatím z mojí jako krátké zkušenosti je extrémně jako neefektivní jako zdroj financí, nebo jako práce, čas versus jako kolik z toho vyděláš.
To je prostě to jako extrémně být neefektivní, protože já nevím, jestli to trvá dlouho, nebo než ti to začne vydělávat ten stream. No, podle mě trvá taky 2-3 roky určitě, no, než se dostane nějakou roku. No, a abys, vole, nějak streamoval, tak musíš streamovat, vole, aspoň třeba 6 hodin obden. No, jasně. A když si vemeš, že budeš 6 hodin obden, vole, točit videa, tak si to vyděláš mnohem víc, jako. Takže asi musíš to mít rád, no, já prostě, ale já to beru tak, že prostě já ty Warzone mám stejně zaplít, jako půlku dne, tak mám za play stream k tomu, no. Okay. Makes sense. Já třeba vůbec nevím hrát hry na stream, že já se, alebo jakože já se hrozně ponorím do té hry, hrám to a vůbec jako pol hodinu nejřeším chat, potom iba si vzpomenuji, že vlastně streamujem, za tam špárám v nose. No já lici. Jako taky hraju už na streamu. Jo? Že máš tam, je tam, cítíš nějaký tlak alebo něco? No jako necítím tlak, ale prostě hraju už. No, jako vodost, actually. A tak, alebo tak rozmýšláš možno nad tím, že, alebo tě nějak... Nevím, podle mě prostě, protože já tam světlo, vole, mi takhle mrdá do toho a prostě nějak se nesoustředím, protože furt koukám na ten chat. Hráváš aj mimo streamu? Jo. A to tě baví víc, alebo... Ne, to mě baví stejně, ale prostě jenom hraju líp off stream, no. A to jsou kamo, prosím. Ne, to je pravda, tak je statisticky, co vidím, ale... čo najviac miluješ na tejto práci content creatora, by som to asi nazval. No, tak svobodu určitě. Ta svoboda je jako, je to skvělý. To okay. Vlastně jsem, bych mohl říct, že bych měl být šťastný. A ty? Co? Jsi? No, tak jako šťastný. Abo máš jakoby prý... Jsem za to fakt rád, ty vole, actually, když si teď představím, že bych musel někam chodit nebo tak, tak vole, vlastně mám dobrý život jako na to, na to, jak často, jak dlouho, jak kolik jako hodin pracuji a tak dále, tak jako dělám teď ty podcasty, že jo, což je prostě, nikdo mě netlačí do ničeho, můžu si tam pozvat koho chci, když přijde, tak se s ním bavím, o čem chci, že jo, prostě je to fakt pohoda, můžu každý den žrát cokoliv, můžu spát, jak dlouho chci. Nemáš? Co? Nějaké depky, alebo takéto věci? Ne, vůbec, ne. Že v pohodě. No. Takže jsi šťastný. Nebo ne? Jo, tak, ale jako vždycky máš nějaký jako problémy, že jo, co tě sere. Okay. No tak vždycky máš prostě nějaký věci, které tě serou, že jo. Prostě teď mě třeba sere ta kamera, že jo, která prostě se mi vypíná. Teď třeba u toho Labela to bylo na hovno, protože dvakrát prostě byl rozkecaný a ta kamera se najednou vypla. A pak musíš čekat, kým se schladí přesně a tak, ztratíš ten tak, flow tak, toho. To mě rozhovor. Sere, vole, sere mě prostě, že ten pokoj, vole, jako mám malej, vždycky to tam musím postavit, jako už bych se chtěl přestěhovat, víš co? Jo, a nerozmýšlíš nad tím, že se přestěhuješ? Rozmýšlím do vlastného, alebo... Jo. A? Co tě drží? No tak peníze, že jo? Okay. Peníze. A tak by si asi by si si... Co? Jako našel peníze na to? Já vím, ale tak já musím nejdřív našetřit na tu kameru, jo, koupit okay, pak okay, musím okay. Koupit, ty... já nevím, musíš dát kauci a tady ty, jo, to taky minimálně 50 tisíc, jo? Pak musíš koupit pračku, píčoviny, vole, to, jako podle mě 100 tisíc, tak potřebuješ, aby se přestěhoval. No jako záleží, možná najít za něco, je to už zariadené, aspoň z části, alebo něco. A co nejvíc nenávidíš na tom, na tejto práci. Jsou nějaké oné momenty. Že já nevím, třeba fanúšikovia, že jsou na ulici moc otravní, alebo nějaké takéto, to ne. Že jsou v pohodě. Yes. Jako... Tým, jak... Nic jako vylže nenávidím. Jako jsou některé věci, které jsou otravné. Jako teda stříhaně, alebo něco takéto. No, to mi jako nevadí. Jakože je to někdy otrava prostě poslouchat sám sebe, jo. Když to kontroluju, tak jako to není úplně ideální, jako, ale jakože bych na tom vyložil něco, rozhodně mě víc sralo chodit do práce, jako, než no, tohle. Jasné. OK. Hráváš nějaké jiné hry okrem Warzone? Alebo... Teď ne. A celkovo jakoby, historicky hrával si? Hrával máš nějakou svoji all-time favorite? To ani ne. Ale já jsem hrál dřív, když jsem měl PCčko, jako jsem byl malej, jako, tak jsem hrál hodně sportovní hry, actually. Jsem hrál fakt hodně FIFU. NHL jsem dřív hrál. Či hráváš občas ještě je to? Teďko, až vyjde ta nová, tak si ji koupím. A... Na PlayStation 5. Na PCčko si to koupím. Jo. Já si nemohu koupovat PlayStation 5, když jo, jsem si teď postavil PCčko. A no... Hodně sportovní hry, i ty formule jsem hrál, okay. Ale vole, jako Mafie jsem hrál, ale nevzpomínám si, že bych hrál dřív nějaký jako singly nebo nějaký RPGčka nebo tak. A jsem měl Xbox teď, tak tam jsem hrál vole Red Dead, Far Cry a tady ty klasiky jako. Takže, i Call of Duty starý, ale singly jenom jsem hrál, no. Yes. Singly a FIFU.
a první jakoby mulťáky a tak, tak to hrajou teď, vole. Žádný, já jsem nikdy nehrál FPS hry, vole. Yes. Takže já vlastně jsem si na tom musel úplně totálně zvyknout, jak je to všechno rychlý, vole, že hraješ proti reálným lidem, teď tě jdou vymrdat do prdele prostě. To bylo, jako není to tak lehký, vole, jak se to zdá, vole, no, když na to koukáš na těch streamech. Jo, tak to vždycky, keď to nehráš, tak to vyzerá, že no, ježíšek, ty debil. Přesně, ale střílíš vedle něj, Jirko, ty vole. Já jsem tam pičoval do Jixna, vole, třeba měsíc. No tak to je jasný, že tam byl, vole. A teraz Jixem přijde naspäť a vrací. No, ale už jsem se to rád, jako na to, že hraju měsíc, ty vole. To včera jsem zrovna pozeral Milion Plus stream. Pozeral jsi? Já jsem streamoval. Streamoval, ok. Bol akoby release party z toho albumu, že si to tam pušťali a jako on bol akoby ta hlavná hvězda toho streamu. A právě bol tam Jirka, ten bol furt nasrané, jo, úplně, ty vole, to piči už něco povedel, a úplně, ty vole, ten čas tak pomaly běží, úplně, prostě nasrané strejda. Čo filmy, seriály pozeráváš? Jo. Netflixy, něco? Jo. Teď ty vole jsem viděl snad nejlepší seriál v životě. Se jmenuje Chalifát na Netflixu. O čem to je? Hele, je to jakoby příběh, který se odehrává ve Švédsku v roce 2015. Okej. Okay. A je to real story? Nevím, myslím, že ne. Alebo z nějaké části možno? Myslím, že je to jako inspirováno pravdivýma událostma, kdy... Já to nevím, jestli vám to teď nedemonetizujou teda, ale... To je asi demonetizujou, lebo my se za chvilku budeme bavit o drogách. Okej, okay. Takže prostě... ISIS bojovníci, kteří byli jako rekrutovaní Evropani normálně, tak oni rekrutovali jakoby holky mladý, třeba 13, 14 let, pomocí Facebooku a sociálních sítí. A vymývali jim mozky. A tam je, a ten seriál je fakt výborně udělaný, jakože tam není žádný patos, vole, nemá to happy end. Yes. A je tam fakt hezky vidět, že třeba tam byla holka ve Švédsku a byla jako z původně arabský rodiny, ale nenosil se tam žádnej, vole, ten... Arabský oný, ten, vole, burka. Ne, vole, jak se to jmenuje, vole. No, ta jedno, vole. Burka se to nevolá? To hovoril ICL v tracku, že jmenuje starý arabové. Jmenuje se to, kámo... Ty pičo, Tahaj Vompera. Legíny jsou pro ně mnohem víc. Takovej ten den, vole. Já si teď nespomenu, jak se to jmenuje. Prostě taký to přes hlavu, jak nosí. No, jasné. Džihad. Ne, to bude něco jiné. Terka, kumade džihad. Ty vole, já jsem na jazyku, kámo, nemůžu se vzpomenout. Hijab. Yes, to víš, hijab. To už bylo blízko. No. A vole, a prostě holka tam najednou, vole, sedí u stolu, vole, a má na sobě hijab. A ten fotr jenom je Arab. A to, vole, nebudeš to si hijab, vole, jsem si postrala. Yes. Vole, jsem nehijab, vole, víš co. Že oni jsou jakoby nějaký moderná, jakoby reformovaná. No, je to normálně jako real, jak by to mohlo být. A to tě ani nenapadne, že třeba jsou arabský rodiny a že to dítě se zblázní. Yes. Že to dítě najednou začne být ortodoxní a ty rodiče s tím nemůžou nic dělat. No a ona tam třeba, ta holka, prostě oni rekrutujou a ona na mé vody jde prostě do Sýrie, že? Jako fakt si to pust, kámo, je to totální to. A viděl jsi Unorthodox? O tých Židoch? To je celkom těž dobré. To je zase, že je... Že jakoby ta židovská komunita v New Yorku a ta typkyně od těch chce odjíst, ale to jakoby se nedá len tak od těch odjíst. Ne? Ne, to je právě, jakoby je to podle skutečných událostí těž, jakoby asi inšpirované, nebral by som to na 100%, ale je to právě normálně hrané a je to celkom cool. No samozřejmě Last Dance, jako, tak z toho jsem byl v píči. To ještě jsem neviděl celé. Bomba. Jako jestli mě něco v životě, jestli mě něco motivovalo poslední dobou, tak to je tohle. Fakt? A ty jsi poznal jsi tu story, ne? Ne všechno. Okay. Jako nevěděl jsem třeba, že Rodman, vole, in the middle of playoffs, vole, odjel rád wrestlingu a tak nevěděl, vole. Boss. Spoustu věcí jsem tam nevěděl. Ok. Tak a půl na půl bych řekl. No jasné. Tiger Kinga jsi pozral? Bavilo? To mě hodně bavilo teda. Už to mě bavilo. No. Už je to jakože stará věc, to už dneska nikdo nerieši, ale... Jo, no. A čo hovoríš na to, že ta Carol Baskin vyhrála tu jeho zo? Tak jako může si za to sám, no. Ale... Jako jo, no. Preháňal to. Tak on jste ve vězení, tak je to asi jedno. No. Já si myslím, že tam umře, takže to... Asi jo, pravděpodobně, no. Aj podle těch telefonátov, že to tam úplně nezvládá toto. No tak to se nedívím ani. Yes, on je hodně citlivý, podle mě. Asi jo, no, ale a snaží se jako akoby, emočně, víš? A snaží se, že acting tough, jo. A jakoby moc mu to nepomohlo, no. Čo jedlo, jaké máš svoje oblíbené jídlo? No tak tomu, vím přesně, hochu, tak já mám nejoblíbenější jídlo risotto. Aha. Zeleninový ideálně, bez masí. Také klasické, alebo také to... Italský, krémový risotto. Jo, krémové, yes. To je moje nejoblíbenější jídlo.
A za jako zeleninou, alebo? To je za zeleninou, prostě rajčátka. Bez mesa? Mhm. OK. Mm. A robíš si sám, či? Ne, si objednávám. Odkiaľ? Z Grosseta. OK. Majú dobré risotko? Ale je to nejbliž, no. OK. A mal si niekde nejaké fakt také risotto, že úplne si bol, že... To jsem asi měl, no, ale vole, neřeknu ti kde. Buď to bylo v Pizza Nuova, nebo ve Wine Foodu. Jo, že v nějakom takom trochu, kde mají troška lepší suroviny. Nebo možná vole v San Carlo. Aha. A pizzu máš rád těž? Či mám, nefánušik? Ale těstoviny mám radši. OK. Pizzu mám, jo? Mám hrozně, mám rád pizzu a cestoviny jako zjem nějaké dobré, ale... Jako těstoviny jsou fakt moje nejoblíbenější jídlo, ty vole. Fakt? OK. To mám fakt rád. Dobře udělaný prostě špagety. Yes. Easy. Yes. To mám fakt rád. A který jako málo kde má actually dobře udělaný jakou špagety. Jakou příchuť. Já mám radši carbonara, tak to je taká prasávnička. Carbonara jsou taky těžký, vole. Já mám hodně rád normálně nějaký pomodoro, prostě s rajčatama nebo tak. Klasiky. Takže... A nebo i alio olio. Mm. Ale fakt jako ta pasta musí být fakt dobře udělaná. To je fakt tak... málo kde, vole. Třeba fakt v Pizza Nuova mají super carbonara, nebo ve Mind Foodu mají super carbonara. A nevím, kde jinde, vole. Ale doma si věš urobit, ne? Dobré špagety, či? Jo, to je jako relativně, jo. Na to, že to dělám fakt já, tak si myslím, že jsou relativně fakt dobrý. Už jsem se fakt naučil uvařit tak, aby fakt to, to bylo... A kupuješ čerstvé cestoviny, nebo klasické ale suché? Ale kupuju Barilla, ale teď, vole, na TikToku jsem viděl, že je pasta Queen, taková italka, a ta říkala, že nemáš kupovat tady ty, protože zaprvé ani nevyrábí v Itálii, což jsem nevěděl. Okay. A že oni se nějak pálej v procesu výroby se pálej a že máš kupovat sušený. Aha. Takže to nevím, no. Že oni slow dry nějak. Jo, že oni nějak rychlo vysuší, aby toto. Chápem. Já jsem teraz si v Alberte koupil také čerstvé. Mm-hmm. Jako je to trocha drahšie, ale kámo, ta chuť jako fakt je to o dva levely vyššie, no. Odporučám. A taky jsou dvakrát dražší, ne? No, jasný. Já musím najít nějakou... Ale zase není to taká vysoká cena, že... A ty čerství 40... jsou vaječný nebo jsou normální? Podle mě normální. Protože třeba vole, jsem koukal na YouTube a našel jsem tam takový kanál, kde jako legit Italové v italštině kuchaři reagují na třeba siraj. Na YouTube si napíšou, jak uděláš špagety carbonara. Okay. A reagují tam na ty nejsledovanější videa celosvětově. A oni se tam úplně vysmívají, prostě v italštině, ne? A říkali tam, že nemůžeš carbonara udělat jakoby se špagetama, který jsou vaječný. Aha. Protože už v carbonárách máš vajíčko a dvakrát vajíčko. Se mi líbí na té italské kuchyni, jak je tak jako simple. Prostě jo. Vajíčka v tomhle, ne. Nedává smysl. Yes. To je prdel. Čo ty je tráva? Nic. Neulíš. Ale mal si nějaké obdobíčka. Alebo vlastně si začal hrozně skoro, ne? Takže fakt, že každý deň? V 14? Ano, ani nevím. Jakože jako takto okolo tých 15? Jakože bych si kupoval sám trávu, tak to začalo až tak v 17 třeba. Okay. A předtím čo? Předtím vždycky jsem si jenom potáhl od někoho, no. Klasika. Tak to byl jeden potáh a byl z toho celý den, ale to byly také časy. A proč jsi přestal? Jsme felili ve skatechopích, jediný co jsme dělali, že jsme felili ve skatechopu a hulili, jsme hráli PSPčko. A tam, já vždycky v skatechopoch jsem, ty věci, co jsem už tisíckrát viděl, vždycky jsem vždycky prostě znovu prezeral. Yes. A proč jsi teda přestal? Nevím, začal jsem z toho dělat blbě. Jako fyzicky, ale ne jako psychicky. A ono to podle mě je dost jakoby spojené, že jako... Nevím, ty vole, a teď relativně nedávno mi posílali... Veny mi psala... CBDčka. Dr. Weed. Jo. A? Ano, a to jsem zkoušel a taky je myslel blbě. Fakt? Okay. A to jsem byl úplně nasranej, kámo, protože já jsem myslel, že to bude dobrý, že to bude v pohodě, že mi to vyčiluje. A čo ti to jakoby si... na pluca robí zle, alebo... Já nevím, ty vole, tak jako v celém těle se cítím tak nějak nepříjemně. A vole... Jo, jako mal jsem těž, to má také momenty. Tak vole, jsem si potáhl, ale počkal jsem 5 minut, říkal jsem, do píči, vole. Yes. Tak jsem si žel lehnout, vole, počkal jsem, až to přestane. A možno nějaké kapky, alebo toto? To jsem neskoušel. To by jakoby možno mohlo lepší fungovat, lebo keď to pálíš, tak tam je hrozně veľa dalších látok. Od toho CBDčka je 23% trebárs, tak tých 77% musí být něco jiné, čo jakoby by podle mě v tom těle úplně možno být nemuselo. No ale nějak to jako nehrotíš, jakoby nepotřebuješ na úklude, spáváš v pohodě. Přesně. A všetko ne. OK, a čo alkohol? Ale vole, spává, k tomu spaní, vole, tak to je zajímavý, že teď vole si chci koupit taky ty brejle proti modrému světlu, protože se mi debilně usíná.
protože furt čumím do kompu, že do mobilu, do televize. Že jakoby ty žlté... No a ty prej fakt pomáhají, že usínáš líp, jako. Bolí tě nějak hlava z toho někdy, alebo něco? No bolí, ale vole, podle mě proto, že ten monitor je hrozně horkej. Z nějakého důvodu. Jakože, nebo je, není hrozně horkej, ale je relativně dost teplej, jako. Jakože to ty farby na něm. Nebo že se zahřívá. No, se fyzicky zahřívá. Já jsem nejdřív myslel, že mám horečku. A pak jsem zjistil, že mám teplou jako tvář, vole, od toho monitoru. To fakt? No, jak to pení, ty vole. No, já nevím, ty vole. A ty ale i televize se mi zahřívá. 4Kčková. Máš doma, kámo, nějaké úplně to. No, úplně mi to tam topí, vole. Tak už šetříš na tom. No, tak teď v letě je to skvělý, že jo. Dobrda. Ale chci si koupit ty brejle právě. Podle mě budu líp usínat, když budu nosit ty brejle. No, v noci v těch brejlích. Ne, tak si mačumíš prostě na screeny, že to je dobrý. Co teda ten alkohol? Alkohol jako nic moc. Teď jsem měl od té doby, co začala karanténa, tak jsem měl naposledy pivo na Storm Zim. Okay. A teď se jmenuje i ten jedno malý. Tam se střetli. A pamětáš ještě, když byly koncerty, že tam mohli chodit? Pamětám. A teď jsem měl malý vole pivo, ale jsem se viděl v týdnu s Double Jam. Okay. A nechybí mi to. Takže jenom pivko, tak prostě nedáváš kořálky. Já se nikdy nějak nevožíral nějak extrémně. A keď jsem tě prvýkrát stretol, alebo teda ne prvýkrát stretol, možná jsme se už někde viděli, ale jakoby prvýkrát jsme se viděli. Já vím, kdy jsem tě prvýkrát stretol. Na obchodě, Senovážny. Čo? Se viděli úplně poprvé, že a to ty si nepamatuješ. A tak si za mnou nedošel vtedy. Ne, jsem se šel podívat na boty. No ale nehovoril si mi, že robíš v rádiu alebo něco. To jsem možná ještě nerobil. OK. No, ale stál si tam se mnou ty sám. No, že jsme že jsem ti predával alebo něco. No, to jsi byl na šoupu a já jsem se šel podívat, jestli máte... Já jsem hledal, vole, bílý midový cel bílý Jordany. OK. Který tenkrát jsem viděl na YouTube. A ty, no to nemáme. Jedničky. No, to nemáme. A pak si mi dal takhle, tak jsem měl v ruce vizitky a říkal si. Ale pozri se na e-shop tu na, a já jo, to znám, a on, hej, to poznáš. No tak nebudem na těma míněť vizitku, keď je to. Tak říkám, jo, já to znám. Tak to začínal prostě obrovský kamarád. No a čo si já prvýkrát pamätám, tak bolo na lodi, nevím, či to bol Edikt prvý. Já už jsem vtedy už prestal piť, myslím, že v tom období. A začal si fukať. Jo, presne, ja som sa plne pustil do pika a bolo to super. A neschudol si. Ne, ja som práve pribral na piku. A bolo to super, dobre spomínam na to. Ne, a na tej lodi, alebo to bolo Party of M's, kámo, Maťové národky. Yes, jo. A to som ale ešte chlastal podľa mňa. Podľa mňa som ťa predtým pozval do rádia. Ale ještě než proběhlo to rádio, tak jsme se viděli ne, na té vtedy v tom rok si mě pozval do rádia. Že... Ne, já jsem ti psal. Ne. Jo, psal jsem ti, kvůli rádiu jsem ti psal, ale pak jsme se viděli. A pak si mi to rovno... dali to rádio. Jo, pak si mi to... Lebo já jsem, jo, vlastně, jo, a já jsem tomu moc neveril, že ty vole, nějaký týpek prostě mi tu píše, že do rádia, že to bude určitě nějaká pičovina a toto. A potom, když jsme se viděli, tak jsem viděl, že to bude ležit. Ne, Kretík ty to říkal, ne? Ty jsi zprve ptal Kretíka, je to dost možné, je to dost možné. No, protože ta Kretík věděl, kdo jsem. Jo. Čobol, že ho si přijel tady. Já jsem právě došel vtedy Mladé Masko, hneď ma to chceli všetky rádia, všetko. Já, že hej, klud chlapci. No, a ty si vlastně mi tam začal toto hovoriť, že prostě, že super, že to robíme od teniska, že ty robíš v rádiu, že nech o tom to je pokeco, takže jo, jasné. A potom jsme se tam prostě nějak hodinku spolu trošku. Na té, podle mě, na té Party of N jsme ještě spolu nekecali, že tam jsme se len takto jako oťukali a potom na té lodi jsme trošku boli spolu fakt, že celkom dlho a jsme se celkom rozumeli a byla to haluza o 6. Myslím, že posledně jsme odtiaľ odcházali úplně, že už bylo světlo vonku a že prostě jsme odtiaľ prostě nějak spolu išli vtedy. Čo teraz se stalo vo světě? Sleduješ například to? Toho Šopora, alebo jakože, čo se děje v Americe? No tak určitě nesleduju, co se děje v Americe skrz Šopora. Čo myslíš, že to na piču robí? Myslím, že to dělá pro takový, jako, myslím, že v jeho... Pro normis. No, myslím, že jeho diváctvo je podobné, jako třeba jdeme žrát, jakože. No, že prostě běžné obyvatelstvo České republiky. Jako lidi, co nemějí anglicky asi. Ale tak, nevím, mě třeba zaujímalo, má to aj z jeho, viděl jsem nějaké dvě videjka, alebo jsem chcel vidět, jak to tam přesně vyzerá. Jasně, ale vždycky, když jako, ale... vždycky najdu lepší americký video. Jo, tak to určitě, no. A...
Čo teda to hovoríš musíš mít podle mě rád jeho jako osobnost, že tě zajímá. No, mě jakoby nevadí až tak, no. No, já tak jako mě nevadí vůbec, ale jako nejsem nějaký jeho fanoušek. Já taky, no, ale občas má něco zajímavé, no. Jako občas něco čekám. Každopádně, čo teda hovoríš na to, co se tam teda děje? Hele, jakože já jsem v Americe nikdy nebyl a nemám tak nějak extrémně nastudovanou Ameriku na to, abych jako tomu jako rozuměl nějak extrémně, ale myslím si, že ten problém není jenom o rasismu, jako myslím, že v Americe je spoustu jako problémů a vlastně si myslím, že je docela zázrak, že Amerika funguje. Jo, no. Že tam 51 států, všechno máš, všude jsou jiný zákony a jako... Je to celkom komplikovaný. Žije tam prostě, žijou tam komunity lidí, kteří ani nemí anglicky a je to fakt velká země a má prostě velký problémy, no. To je jako normální, no. Jakože je to strašně podle mě těžký jako skoordinovat, když ta země je relativně svobodná, víš to. Třeba Rusko máš taky obrovský, v Rusku máš, vole, Asiaty, muslimy, buddhisty, vole, dokonce jsem zjistil. A v Rusku máš, vole, celý svět v podstatě, vole, všechny kultury, všechny, vole, moře, hory, vole, všechno. Ale Rusko je takový víc jako, víc je to utažený, že tam se to jako líp kontroluje, že ta Amerika je docela free, takže je to složitý jako. Myslíš, že aj ta korona tam vlastně kvůli tomu, že, alebo teda já mám taký pocit, že Američania vlastně kvůli tomu, že nedokážu poslouchat, alebo jako... Američani naopak poslouchají hodně. Ale oni si hrozně cení tu svobodu a jakoby keď jim někdo pově, ale... tak si nedají, tak prostě si povedia, že nebudu... Ale hodně autority cení, na rozdíl od Čechů třeba, víš. No, tam, ale museli prísť do ulic LA vojaci, aby tam byl pokoj, víš čo. No, ale to už je jakoby vyhrocený, ale standardně normální Američan nikdy neřekne jako fízlovidí do píči nebo něco takového vůbec jako. A oni dokonce respektují jako jiný autority, to jsem viděl, jako třeba když jsem dělal na té recepci, tak prostě Američani se k tobě chovají jako relativně s respektem, jako že tě cení jako autoritu, že ty tady pracuješ, jsi ten zaměstnanec. Jakoby a tak dále. V vztahu zaměstnance, zákazníka je to tam úplně perfektné, no, podle mě, jako by v tomto jsou úplně najďalej, jako to je fakt super. A... Dobrý malíček. Já to taky rovinkám. A Petr Mára říkal, že customer service je třeba v Singapuru ještě dál. OK. A víš, že je nejhorší v České republice? Jo, není na Slovensku horší? Je to podobně. Byla jakoby v celom tomto bývalém sovětském bloku, to úplně není to. No, je tady nejlepší. Jako customer service je tragický, proto já radši prostě si objednávám jídlo a... Aspoň prostě se nemusíš s těmi lidmi bavit a když vidíš toho znuděného čašníka, tak máš chuť akurát tak odjít a ne to žrat. Říkáš, že ti za chvíli pošlu do píče, jako kolikrát. A to, kámo, to jsou ti, alebo jakoby dobré, nepošlu jako do píče, ale... Alze, vole, jako nepřijou mi ty lidi nějak extrémně, vole. Víš, čo je jediné jakoby podniky, kde jsem spokojný s obsluhou, jsou od Ambiente, lebo nevím, či dostávají viac peňazí, alebo jako, jak to tam je, ale to jsou fakt prostě profesionáli, alebo len z tých ľudí možno vyberajú, ale fakt ako tam som v živote nezažil v ambiente, že by niekto na mňa bol drzý, alebo že by akoby mal nejaký problém v žiadnej hreštike. Takže tá troška už sa to začína zlepšovať, no ale není to nič extra. A jak si teda zvládal koronu, karanténu, nemusel si moc zmeniť svoj lifestyle? Ne, to vôbec, no, tak ako vypadl mi sponzor, což ako bylo docela... A jsi nějak snižoval náklady životné, nebo toto? To ani ne, ale tak to jsem musel řešit, no. Takže jsem udělal ten Patreon. Yes. No, takže vlastně tě to nakoplo k tomu, že to konečně spravit a konečně to rozběhnout. Jo. Okay. To je pozitivná věc. Já jsem to viděl u toho Standy, protože já jsem měl dřív Patreon. A ty Standu nemáš rád? Ne. Proč? Nevím, nesympatický přijde. Mi přijde celkom jako v pohodě. Jo. Alebo jako... Nevím, nevidím tam asi to, čo ty. Možno, že s tým, že nejsem Čech, že jakoby nemám k tomu taký osobný. Alebo nevím, jako nevím, čo ti na tom... Nevím, prostě jako člověk, no, je nesympatický. Okay. Jako máš půzdy. Lidi, kteří prostě slyšíš jednu větu a je ti příjemný ten člověk, tak máš pak lidi, kteří jsou ti nepříjemný a tak to je tak. Okay. Jako nic extra osobního tam není. A politiku sleduješ? Teď vůbec. A předtím jsi nějak sledoval, nebo? No... Jako dřív, jako relativně, jo, ale jakože to asi není téma, jako o kterém bychom tady mohli mluvit, ale jako můžeme mluvit o té koruně, jako ještě. No, pojďme na to. Tak jako... Jak si vzpomínáš, jak to začalo, že no, ten první začalo den, to... toto? No, tak jako byl jsem z toho vyděšenej dost, jako
fakt jako chvíli jsem z toho byl fakt hodně vyděšený, vole, scháněl jsem, vole, roušky, dezinfekční gely. Zohnal jsi? Zohnal jsem až časem, jako. Nakoupil jsem to celý rodině a tak dále. Yes. A vlastně mě ten sponzor vypadl až jako měsíc po tom začátku, takže já jsem myslel, že to bude relativně v pohodě a pak jsem se dozvěděl, no, že tak teda ne. No jako se to asi dalo čekat, že keď nebudou akcie, tak go out. No já ne, no mít. Právě jako čekat, zase na druhou stranu to byla jediná jejich jako výstup v tu chvíli. Jediná, ale jako tak by... oni z toho asi nějak se nezarábají, nebo na Spotify se nezarába. No, nezarábají z toho nic, ale jakoby první informace, kterou mi dali, tak bylo čím víc, tím líp podcastů. Okay. No a pak se to začalo sekat. Hmm. Možno jakoby asi všetci teda čekali, jako, že to bude kratší. Ale to... zase na druhou stranu, vole, díky tomu jsem mohl fakt rozběhnout ten Patreon, protože kdybych ten sponzorovaný, tak jako bych tam nemohl dávat ten exkluzivní obsah a tak dále, že jo, prostě neměl bych tam co dávat a teď konečně tam mám co dávat a takhle se mi to líbí, jako mám to pod kontrolou, je to úplně takový čistý, jakože žádný sponsoring, yes. Žádný prostě, žádný ohýbání, nic prostě od lidí pro lidi, klasicky, ty vole. Yes. Jo, ale jakoby dává to smysl, no. Je, no a hlavně ten Patreon může růst, že jo, do nekonečna prostě. A bál se, že tam nebudeš mít lidi? Ne. Či, jako bylo ti jasné, že Já jsem tomu dost věřil teda. Okay, okay, okay. Ale jakoby aj si spravil to dobrou cestou, že vlastně nějaká část toho podcastu tam je exkluzivně proto, že veľa lidí podle mě to platí i proto. Jo, ale já jsem ze začátku jsem tam chtěl dávat třeba půlku, ale pak jsem o tom mluvil s Bulharem, Šara Bulhar, ten mi poradil klasicky. Okay. A ten mi řekl, že, jako, že by to mohlo srát ty hosty, jakože on jde ke mně do podcastu, on mi to řekl jako, já jdu k tobě do podcastu s tím, že nemusím chodit někam jinam a chci teda, aby ty lidi viděli všechno, co tam říkám. Yes, yes. A já jsem pak říkal, OK, tak můžu dělat bonus jako pro Patreony, že budou se oni ptát na otázky. Yes, a on říkal, OK, tak to je legit úplně, protože takhle jsem to udělal. Takže vlastně jako funguje to tak, že já jsem nic jako těm lidem v uvozovkách nevzal. Dobre, a keď je nějaká otázka, kterou by si ty trvárs chcel položit? Tak ji položím v tom podcastu. Jo, okay. Tak ji položím v tom podcastu a ty, který, na který já bych se nezeptal, jo, sám, jo, jo. Tak ty jsou v tom Patreon bonusu. Yes, yes, yes. A minule si to musel pretáčat s Labelom, nebo? S Bulharem. S Bulharem? Jo, že jsem nezap kameru. Stane se, ale jako nikdy nemůžeš, prostě nemůžeš začetku pod kontrolou. Čo... rap na slovenskej a české scéně. Hmm? Jak to vnímáš, počúvaš? Poslouchám to, pustím si to. Zajímá mě to. Z takého hlediska skôr, že chceš vědět, co nové vyšlo, alebo že normálně to počúvaš, jak rap. Spíš... Lebo predtým si mi hovoril, že vlastně český rap moc nepočúvaš. Ale pustím si všechno minimálně jednou a okay. Když třeba mám hosta do podcastu, tak si to neposlouchám. Jo, no, takže do podcastu můžeš teoreticky volat len lidi, kterých hudba ti až tak nevadí, alebo jako. No, asi, tak já to... asi by si tam nevolal někoho, kdo ti to ne, no, nevadí. To ne, no. Že nechceš tam u někoho konfrontovat, alebo tak to. Ne, vůbec, to ne. To je zbytočné. To právě... Máme na standovi. Nevím, ale to prostě jako... Ty podcasty nejsou nějak skandální ani konfrontační, je to prostě, mělo by to být jako co nejvíc jakože já, proto to ani nehrotím, vole, mohl bych dělat dva týdně teoreticky, že jo, ale prostě to nejsem já, no, takže prostě vlastně to úplně odpovídá tomu, jaký jsem já, prostě jde to jako volně, je to prostě volnej pokec s těma lidma. A robíš nějaký research nebo něco taky to? No nějak extrémně ne, jako. Jako projedu si Twitter, Instač, jako klasika. Jako, ale že bych tam něco jako tahal, vole, no, nějaký jako skandální, i proto se to pojmenovávám jenom, vole, Labelo, Ladislav Sejn podcast to, a to číslo, že protože to já jsem zjistil, že třeba když tam není ten clickbait, tak jako možná to video jako nutně nemusí vybouchnout, ale už i to se mi stalo, že vybouchlo bez skandálního názvu. Může to vybouchnout úplně stejně, ale dobrý je na tom, že když tam dáváš ty čísla, víš, tak oni fungují pak zpětně, protože ty tam máš 29 a ty lidi si podívají pak 28, 27. Okay, okay, vnímají to víc jako nějaký jako seriál, nebo tak. Že prostě v tom názvu Ladislav Sejn podcast číslo a ty lidi to víc vnímají jako brand a sjedou si ty díly ostatní. No jasné. Já to robím bulvárně. No jasně. To já jsem taky dělal ze začátku, ale je mi sympatičtější to dělat takhle. Najprv si robil aj zostrihy? Jo. A to na to se vyjebal časem. Malo jsem se vyjebal. Nemalo to views, alebo... Nemělo to views watch moc. Watch time skoro asi, že... Ne, to... views to nemělo, jo, no. Okay.
možno, je to taky lenost taková. Možno jako druhý kanál, keby si na to mal být. A to už je jaký hrocení, jako to už nejsem moc já. Jedině, že by to dělal někdo jiný za mě. Jo, že by ti někdo robil třeba highlights. Přesně tak. To je úplně špatné. Ne? A z Twitchu ti nerobí někdo highlights, alebo nechceš? Tak zatím nic tak jako vyhighlightovaný se tam neděje, takže tam je to fakt jako takový jako easy, okay. Jenom pokec, jako je tam většinou dost málo lidí, takže, no jasne. Takže to se vyvrbí nějak časem, podle mě. Keď sa, vieš, kedy budeš oficiálne streamer, keď sa objavíš v nejakom jakoby highlightovom zostrihu ako všetkých streamerov za týždeň, okay. Alebo niečo takéto, okay. A bude tam proste okay. Klibotivá. Ale ja nemám ani jako nejaký ambice byť jako oficiálny streamer, no, nebo tak jako. Mě baví ta platforma. Ale ja ti hovorím, že keď sa toto stane, tak odtedy si official streamer a je to v piči všetko. Ono totiž, když seš oficiálny streamer a jako živíš se tím, tak to jako taky není moc hezká poloha jako. Protože já třeba jsem se hodně na ten Twitch díval, na různý streamery a vidíš už, jak jako některé věci musí dělat a třeba se jim do toho moc nechce, vole. Jakože i český? Jo. No jako třeba musí, no ne, tak Agrael zrovna ne, ten si dělá vyloženě, ten má lidi na všem, yes. Ten je v pohodě, ale jaký ty menší streamer, jaký ty střední, tak ty třeba vědí, že musí udělat, vole, dvě reakce denně, musí prostě. A nebo vole, musí něco, aby z toho měli, že musí dělat určitý věci, aby z toho měli prachy. Yes. Což už je taky jako... To robil ten Wartamer, ne? To mu dělal dřív Wartamer, no. Robil Agrailovi, on z toho mal, jakoby Wartamer z toho mal prachy, ne? Ale Agrail z toho mal, že viac lidí ho potom pozeralo na streamy a takto. No teď mu to dělá Krajles, myslím. A Agrailus reakce. A ztratilo to troška, ne? Ne. Alebo jako mě to predtým hrozně vyskakovalo na YouTube všade, že... Tak možná... Možno nějaký algoritmus se tam pojebal iba pre mňa, alebo něco. Já to odebírám ty reakce, takže okay, to... Okay. Jako... Já tiež akoby tam moder, ale nevyskakuje mi to. Alebo nevím, či to ten Wartamer možná... Ne, Agrailus reakce se jmenuje ten kanál, to je jiný kanál. No já vím, ale len hovorím, že Wartamer to možno jako viac bulvárně hrotil. Tyjo, ale to mi přijde taky tady to, že je docela bulvární. Lebo on tam trvá zdával. Ale teď jsem viděl skvělou analýzu, nějaký týpek prostě dělá YouTube kanál na analýzy jako kanálů. Okay. A ten dělal teď analýzu na to, že je Jake Paul genius a že pojebává... To jsi nekoukal na Steamu? To jsem koukal na Steamu, no. A on tam přesně dával thumbnaily a říkal, dřív fungovalo na YouTube tady to prostě mega vořízlej, prostě, že měl za sebou prostě... Ono to podle mě u nás ještě funguje. Nevím. Já si myslím, že to je, jak so všetkým, že v Amerike něčo a za dva roky Česko, Slovensko a tak ďalej. Je to možné. Že to podľa mňa tak to je. Lebo ja mám pocit, že teraz proste tie videá, ktoré majú najväčší clickbait, tak fakt, že proste fungujú, no. U nás teda aspoň. Tak vy máte ten kanál teď rozjetý, to je zase trošku ako nieco iného potom. Vy máte rozjetý to kolo. Ako jo, ale keď máme slabší clickbait v newskách alebo niečo, tak proste nemá to tie views ešte. Takže akoby u nás clickbait je ešte stále nefungujú. Vy ste to rozjeli to kolo, takže teď každý vaše video sa nabízí strašne moc lidem. Asi áno. A stejně tak by se nabízely ty, no, jako je... Asi jo, ale já přesně si myslím, že ale nevím, jako za rok, ty za dva clickbaity to tady budeš. U newsek, stejně ty lidi vědí, že je to jenom clickbait, jako že tam jenom stojíte a říkáte, stalo se tohle. Ale funguje to. No, jasně. Jako já, I don't know, I don't see it, ale prostě kým to funguje, tak to prostě budeme hrotit. čo teda počíváš ty z české slovenské scény, jakoby tak, že aktivnější, že třeba fakt tě to baví, že... Ty nový Nintendo. Dobrej. Bastardy Bomba, yes. Sheen. Ten už ale dlho jakoby nevydal nič, ne? Tak vydal jako ten Oblivion, jako to je potom... podle mě jeden z nejlepších tracků, co? Yes. Stejně jako to, co má na Sheenově, je fakt výborný. Na Nintendo. Teda na Nintendo, no, pardon. No. A jako já vždycky, ty vole, si nemůžu vzpomenout, vole, někdo jakoby... Že to jakoby počas. Jako relativně jako se to zlepšilo obecně. Tak asi Labela těž počíváš, ne? Pop. Pouštěl jsem si tu desku, no. Ale upřímně mě trošku víc bavila ta minulá, fakt? ale tato je dobrá. Mě teda o dost věc baví tato. Jo? Okay. Asi... Bulhara mám hodně rád. A tě se ti lubí nová doska? Jo. To se mi zase, u něho se mi zase naopak lubila, jakoby to předtím, aj Hood Celebrity 3 se mi jakoby víc lubilo, než ta nová doska. Ale jakoby je to kvalitné, nemám k tomu žádné výhrady. No, ale jako... Je to zajímavý, ty vole, jak tady, myslím, že jak to tak sleduju, tak se strašně moc odpojuje česká a slovenská scéna úplně, každá jde úplně jiným směrem, už ani mi přijde, že se moc nedělají feety. No tak už Hákru s Izomandiasom, alebo teda s Milom Plus nebudu robit. No jako obecně mi přijde, že už se moc nedělají československý feety. Firefox King s Labelom.
No ale on bydlí tady, ne, v Praze, jo, tak to je něco jiného. Takže je to český rapper. A to byste chceli, ne, ne, je to slovenský jako, rapper. Ale jako, vole, je super, jak teď se fakt hodně peněz dává, nebo že vydělávají fakt hodně peněz český rapeři a myslím si, že teď to bude... Můžu konečně flexit. No, jako ale, by to ale myslím si, že to bude ještě to. Mnohem víc. Myslím si, že za příštích 5 let, jakože já nevím, že třeba prostě. teď nějaký jako top 10 český rapper, já nevím, kolik může vydělat, vole, třeba 3 miliony za rok, tak, no, tak myslím, že za 5 let, vole, vydělá 15, jako. Že fakt, jako bylo by to top, no, bylo by myslím rád, si, rád, si, že za 5 let to fakt myslím, bude... Myslím si, že opět prevalcují pop. Jo, protože scénu. Mám pocit, že teď ty český rapeři, co má jako Love a tak, tak je podporuje hodně, jenom třeba jedna generace, ale myslím si, že až doroste druhá, třetí, tak je budou podporovat všechny a fakt se do toho naléje hodně peněz. Jo. Ale myslím si, že jako ten český rap ještě není na takový úrovni, aby v tom bylo, že je jako víc teď poslouchaný, než jako si reálně zaslouží, bych řekl. Jako. Myslíš, že ta úroveň ještě není zas tak vysoko, aby to bylo jako, úplně keď, takhle... Když to porovnáš s českou pop music, alebo jakoby, tak je podle nás dost dobrý úroveň. Jo, to je ono, ale... Ale keď to porovnáš s Amerikou, tak jasné, jako jsme někde prostě 5 rokov za nimi, no. Klasicky. A čo hovoríš na to, že zomrel oný? Spoustu lidí, tak jako nemá talent, podle mě. Nemá talent? A rapujú aj tak, aj tak ich ľudia počúvajú. A tak rap sa podľa mňa dá aj nadrilovať, no práve, že, to no, není, práve. Že to není jak spev, jo, že musíš na to mať talent. Jo. No ale jako věřím tomu, příštích 5 let to prostě pojede speciálne v Čechách extrémne. Jako. Myslím, že se dostaneme na nejakou úroveň, kam se jako Slovensko ani nepřiblížilo. Fakt si myslím, že to tady bude hodně. Je to možné, no, ale tak Slovensko je fakt si myslím, trajná. Že tady za 5 let budou mít frajeři prostě Gčka, vole, Rolls Royce. Yes. Klidně. Držím palce všetkým a bolo by to super, no lebo s tým pádom by porastol aj Mac. Protože si vem... K tomu troška no jasne, no jasne. Prostě rap bude poslouchat jako i každej, to už bude úplně... Normální žáner prostě. No už to teď začíná, jak se do toho trošku přichomejtli ty major labely, že jo? A ty to potlačej brutálně, vole. Na Evropě 2 už máš rapovej pořád. A jo? Jsme to robí? Na začátku, nevím, kdo to robí. Proč ale nezavolali mě? Nevím. Ale je to tam jako a podle mě to půjde fakt extrémně nahoru. Až doroste další jakoby generace lidí mladých. Yes. Umřel Meissner, no. No, vidíš, čo to hovoríš na toto. Skandál, já teď tady překecávám celou dobu, jestli tam se mnou zítra jel, ty vole. Já bohužel, to práce nepočká, kámo, jako, že zomrel Meissner je mi lúto, ale některé věci prostě v životě jsou důležitější, než mrtvý bezdomovec. Ale samozřejmě... Je to skandál, jako je to skandální, přišlo to jako... Nečekaně. Blesk z čistého nebe, bych řekl. Yes, dobře jsi to povedal. Kamu, ale... Já vůbec nevím prostě, co se bude dít dál. Kamu Meissner mal šancu se jakoby dostat z ulice, no. Dostat do normálního života, no. Že on mu Bayer zaplatil ten barák, ale teda někdo, no jasné, aby mu vybavil robotu, on snad aj mesiac možno nepil Meissner alebo niečo takéto, ale potom jakoby sa vrátil, lebo to sú podľa mňa presne ľudia, ktorí sa nechcú zmeniť, že ich jakoby ten lifestyle baví. Meissner je tak alkoholik, bohužiaľ. A toho asi je zabilo, ne? Alebo ja neviem, ty vieš príčinu smrti, ty to sleduješ viac. Ty vole, príčinu smrti neviem, pretože to neví nikto, co som správne pochopil, bude pitva, asi. Ale nevím, jak to je, protože vole, jestli teď má mít pohřeb, tak vole, a nevím, jestli se dělá pitva každý, já tady tomu nerozumím. Ale ne, co říkal Bayer, tak je Bayer. Jason Statham, teraz jak má ty vlasy, kam no, Jason Statham, low budget tak on, edition samozřejmě. Tak on tam ležel prostě na břiše a když on tam přijel, tak už byl mrtvý, vole, tvrdý, studený, takže... A to nemá na videu, ne, mrtvolu. To video ještě nevyšlo, to vyjde v pondělí. S mrtvolou. Ten to ne, z toho to dne, nedá, co umřel, vyjde video až pondělí. A máme, říkal včera na streamu, že máme pozorně sledovat teď videosáky všechny, protože se tam herci, jak reagují herci na různý věci. Cením úplně, že jich nazval herci. No. Přitom jakoby, kam on má celý, to je realita. Má slovník, jako. Tam máš miny třeba, herecké miny. Co jsou herecké miny? Nevím, chlast? Ne, herecké miny jsou hovna, že jo, na zemi. Nesmíš šlápnout do herecké miny. Jako, to je, kámo, totálně komplexní shit,
který je extrémně nedoceněný a cení to jenom lidi, kteří. No, lebo je to hrozně bizarné. A on je hrozně bizarný a jako to nemůžu lidi ocenit. Je to fakt dobrý, kámo, ale musíš prostě se do toho. On keby normálně rozprával, keby to normálně vysvětloval. Tak to není idiot, tak zajímavý, jako to je. Asi ne, ale možno by to mohlo sledovat víc. Jako mě zajímá ta tematika. Mě by to bavilo, ale já se na něho nedokážem pozerať, kámo. Ale jako keď to zrovna ty streamuješ, tak to ma baví, že jako dáš k tomu aj nejakú reakciu alebo niečo, ale kámo, fakt, že zapnúť si doma Meissnera. Jako je to nejlepší český toho youtuber, co tady kdy byl. Nejkomplexnější obsah. Jako okay. doručil kvalitu extrémní. Ale to je úplná reality show, ne? On tam jakoby nič nehrá. Ano, je tam slovník, prostě je to strašně komplexní, kámo. Víš, čo by možno mohlo být dobré, jakoby, keby to spravil na Netflix, alebo jakoby taký štýl, že by to bylo viac také seriálové, že by jako, no, tam ty súvislosti se... Možno by sme to my mohli spraviť, jakoby zobrať všetky jeho videá, třeba všetko o Meissnerovi a spravit z toho nějaký dokument o Meissnerovi. Jako je pravda, že tam má hodně takového prázdného obsahu, řekl bych. Že občas prostě že jako, pozeráš video 20 minut a fakt jako se tam nic nestane, nic se nedozvíš. Je to tak, no. Je to tak. To má odradilo, lebo na začátku to byla bomba, že fakt prostě se tam dialog v každém díli něco, spoznávali jsme ty postavy a všetko a potom to začalo. No ono je to furt dokola, že jo. Čekáš, až prostě, ty vole, jak se jmenuje, Milan? Nevím. Nepoznám hercou teda. Až Milan dostane důchod, vole, přijde Monča, vojebe ho, veme mu důchod. A to je furt dokola prostě. A postupně tam ty lidi chcípají. Včera říkal na streamu, že postupně? Takhle postupně to dopadne, no jasně, dopadne to, tak, nový, že všichni buď budou zavřeni nebo mrtví. A vždycky dojdou aj nějaký nový, mladý. No, ale ty už nejsou taky stěžejní. Jako likvidátor třeba sedí, že jo, Monťák umřel, protože Monťák umřel už dávno a ten fakt umřel třeba 3 metry od Meissnera a on se ani nezved a nepomohl. Tak už tam už asi to tenkrát jezdili lidi do Pardubic a šli za Meissnerem a vylivali takhle před ním víno. Jakože aby byl nasraný. No, protože nepomohl Monťákovi. A takhle přesně, se dal zachránit? Takhle přesně, no pravděpodobně jo. Okay. A takhle přesně umřel právě Meissner. Já si myslím, že prostě si udusil s vratkama. Asi jo, no. A že nikdo, každý tam mal piči, všetci byli najebaný oni neriše, jakoby neriše nič, ideálně. Ten Meissner byl oficiálně nesmrtelný. A nikdy nezvracel. Tak je to oficiálně taky úplně ne asi. Ale tak mohlo teoreticky něco jiné, ale tak... To asi nám Bejros pově. Na to neznám odpověď. Yes. Takže rest in peace, Meissner, comments vojáků klasicky. Yes. Čo americká scéna, počuvaš? Já teď spíš poslouchám Brity. OK. A ty jsi celkovo viac asi na tu britskou, či ne? Ne, nejsem. Máš to nějak 50-50? Ale... No ne, to až poslední rok, tak... OK. Zdíš, já jsem byl v Londýně a... Tam se mi to nějak, a ty vole... Se ti to spojilo, ne? Že, spojilo se mi to brutálně. Jako já jsem vždycky poslouchal UK rap tak nějak. No to právě vím, že... Ale... A jak vylí ten Dave, prostě Dave je strašně, to je... Jako, Dave tě baví nejvíc. Ale on jako světově je prostě neuvěřit, to je prostě... To nemá, jako Dave, J-House, teď tam vylítli M. Hancho a... Okay. A takovýhle MCs, vole, je strašně dobrý, jako. A baví tě víc jakoby klasický grime, alebo drill? Ne, vůbec grime vůbec neposlouchám. Okay. Takže drill. Hmm. Jo, no drill, spíš také UK rap, jako. Oni nejsou všechno úplně drillový, když na těch deskách, jako. Ale tak čo máš? Takovej ten drill, jako to D-Block Europe a tak ty, co dělají jenom drill, tak to zase tak neposlouchám. Já poslouchám fakt jako J-Hus, je to taký afro na půl, okay, jako. Okay. A nějaký trap, jakoby UK trap? Tam se spíš je ten drill, no, jako... No, určitě tam někdo dělá. Jo, jako, jo, dělá, to, jako, ale, to vím, ale... Hele, já nejvíc poslouchám Dave'a, Jay Hase, M. Hancho a ty, jak se jmenuje, Heady One. Teď docela poslouchám, no to jsou jaký menší, jako... To je kludně, povedz. Já bych to povedal, kdybych si vzpomněl, jak se jmenuje. Millions se jmenuje, myslím, psáno s M1, on and z, a ten má ještě kámo, T-Way. Okay. A to je právě týpek, který ho sdílel Dave a ten neukazuje obličej. Yes. A má fakt strašně brutální hlas, to se mi líbí. A nemá desku ani nic. Jako. Okay. Ale jako za Dave dám ruku do ohně, to je fakt jako... To... Tvoje oblíbený momentálně. Mm. Okay. Ten až udělá další desku. A teda z té Ameriky? Je tam někdo, ty vole, kdo tě zajímá? Lebo já jsem těž trošku give up na americký rap, je tam jako pár měn, čo mě baví já. Můžete dělat tak to, nech se páči. Ale už úplně najdem tu americkou scénu, jak předtím. Jako,
tak vlastně začíná Future a toto, tak to jsem išel extrémně. Já ti aspoň řekl jako poslední nějakou americkou desku, co jsem, tak Drakea novýho jsem poslouchal, okay. Že ho koukám na to. Gunna, super deska poslední. Mm-hmm. A Lil Babyho a týchto? Jo, Lil Baby. Jo, ten je skvělej. Lil Babyho poslední deska samozřejmě. Ale Party Next Door poslední se mi líbí. Čo hovoríš na 6ix9ine? Nic. Nebaví tě. Já jsem o tom mluvil jako na streamu, že mě jako... se mnou to téma nedělá nic, jako. Takže... Že jak se jakoby nepohybuješ v nějaké kriminálnej skupině, alebo něčo? Já? No. Moc ne. Tak já nevím, tak trvá, že ty ľudia, čo asi to hrotí, tak asi nevím. Megan The Stallion mě docela baví, vole, to, na to jsem se namotal na TikToku. Na TikToku. I'm a savage, yeah. I'm a savage. Yeah. A... Nevím čo. No a tak. A, ok, a... čo tam ještě můžeme k kamery kvalit? Asi nič extra. Alebo jako máš nějaký all time favorites z Ameriky, že já nevím, teraz na Kanye si fičal asi dlouhou dobu, ale takto. Jo, Kanye určitě. A teraz už ho nepočuvaš. Poslouchám ho, ale jo. Tak on... Jako nevím, Sunday to Service, takto, Sunday Service tě bavil? Jo, moc. Ok. Ale... Můj šálka. Už je to takový jako, že už je starý docela. No. Už to není fresh, jakoby freshman, že jak úplně prostě došel s nějakým úplným prostě. Kolo Lil Uzi mě baví, Lil Baby. Lil Uzi mě nějakoby asi baví momentálně nejvíc. To je také aspoň zajímavé, mi to přijde, že fakt jakoby... Možná víc baví i ten Lil Baby, protože mi přijde jaký fresh, než mě fakt přijde, že Lil Baby jaký je MC docela. Do něho jsem teď, se ještě teď jak dal to Black jakoby... Lives Matter, okay. Tak to jako actually docela jako má fakt dobrý bars, jakože i. A jemu není často ale moc rozumět. To mi přijde, že jemu právě je docela. Tak, že... ne, tak to, já jsem s ním pozeral rozhovor a tam mu nebylo moc rozumět, Ale nemá ani jednu kérku, ty vole. Fakt? No Tattoo Boys, yes, já taky teď nemám. Teď je právě v tom klipu, je bez chainu a bez chainu, jenom v tričku a nemá nic. Yes, to cením, to je podle mě budoucnost, nemať kérky. Nebo jako 21 Savage, mám rád, že jo, ty vole, to vydal legendární nekrát z Metro Boomen. Jo, ale definovalo styl. Od vtedy jakoby to upadlo. Nic takhle zásadního, ale to byla fakt skvělá deska. To jsem poslouchal 4 měsíce v kuse, jenom tohle. Yes. Jo a přesně, že to byl taký jednoduchý rap vlastně. Jako beaty měl strašnou. Brutální beaty. Si pamatuju, to bylo, když vyšlo Pokémon Go. Jsem jenom hrál Pokémon Go a jenom poslouchal tady to. Nic jiného jsem nedělal. A teraz Pokémon Go ještě hráváš? Či už ne, jsi... kámo. Vůbec. Ani to nikdy nezapneš? Ne. Já to občas jakoby zapněm, jo, jsi... pochytám něco. Jo, ty jsi takový geek. Jo, ale já hrozně mám rád Pokémonů celkovo, no. Já to hrám aj na Switchi a takto, že... No mě to bavilo, že to hrálo všichni, jako. Já mám rád ty vlny. A prostě mě to na začátku nebavilo, lebo ta hra vůbec nemala žádnou hru, v tom nebyla. To bylo prostě chodit po ulici a jako chytať Pokémonov, OK, bylo to zajímavé, ale že já jsem chcel nějaké ty fighty a toto a teraz tam jakoby všetko pridali a že dá se prostě s tými Pokémonmi potom aj něco robit, lebo to bylo fakt len o tom sbírání. No, no já prostě mám rád takovýhle ty jako celosvětový, proto mám rád ty Jordany, že vyjdou na celém světě v jeden den, víš co, takový to jako, že... Nebo že Netflix mě v tomhle baví, že ty koukáš, ty jsi Japonská z Ameriky nebo co, tak jsi teď koukal na Last Dance, prostě minulý týden jsi koukal na Last Dance. Abo tak to je aj s filmami, že jo, v kinách. No jasně, no, to mám hrozně rád. Jako. Jo, těž to mám rád, no, keď jakoby něco se rieši extrémně. A Avengers preto mám rád, že já vždycky potom pozriem si trvá z Avengers a potom pozerám všetky videa na YouTube, všetky rozbory a všetky je to úplně prostě prepnuté. Teď se těším na ten Tenet, vole, bude. Na čo? Tenet. Jmenuje se to Tenet. Okay. Bude nový film od Christophera Nolana. Okay, to je jeden z mých oblíbených režisérů. On točil Inception. Jo, potom, Dunkirk točil. Jo, potom to z její budoucnosti. Batmana točil. Jak se to volá? Co? Jak tam cestují do toho vesmíru, ne? Jo, Interstellar. Jo, Dark Knight trilogie je podle mě jakoby dodnes nejlepší jakoby komiksová trilogie, alebo jako to je fakt úplně... Má skvělý filmy, na to se hodně těším. A viděl jsi ten první, ten jsem já vlastně ještě neviděl, tak je to, jak se mu objavil nějaké nápisy na těle tomu typkovi. Jo, Memento, myslím, že to jsem neviděl. To jsem taky neviděl. Tak dáme session, pozdravme. To je jasný. Yes. rande dohodnuté. Čo, mladí talenti? Těba jakoby víc zajímají mladí talenti, než... Mě? No, nebo ne. Já se... jako, myslíš, jako v Čechách? No tak celkovo. Jo, celkovo. Že jakoby zaujímají tě nové ne, ale mena, podle mě jako v rapu nový. Je jedna jako z klíčových věcí,
která jako je v rapu, která v žádném jiném stylu není, je to, že tam je docela rozhodující faktor toho, jak je to starý. A to prostě v něčem jiném není takhle, v žádném jiném hudebním stylu. No, jak to myslíš? No, že je to fresh, je to nový prostě. Že keď už je nějaká věc stará, tak... No, tak už to neposlouchá nikdo moc. Jo, jako že v popes jsou věci, které zůstanou legendárné prostě dlouhé roky. A to aj v rape. Jako to jo, ale v rapu je to fakt faktor, jako když vyjde nová deska něco, tak to jakoby... A keď dojdeš do M jednotky, jako... tak se tam hrá rap z 2000 rokov, jakoby ty největší hity. Mm. A jakoby ty nové věci úplně prostě ignorují. Mm-hmm. Tak to, tak nevím, či... Já nevím, kdo tam hraje. Kámo, nevím ani, kdo tam hraje, ale... Ale to Fancy zavřeli, jsem koukal. Jo, nice. Vím, že to vždycky na píču, a i vo Fancy to bylo vždycky na píču. Yes. Abo jakoby já mám rád ty 2000-kové hity, ale kámo, tam je schopný dať Black and Yellow 4x za noc, kámo. Hmm? Chápeš? A já vždycky, Black and Yellow, Black... Moje město, moje město, moje město. Ty čo? Kámo, to je, oný, to je Logic, ne? Logic? Jo. No. Oni to vlastně zrušili z YouTube, no. Aha, tak to nevím. Ale vím, že to dával na Black and Yellow. Moje město. A tak on celkovo tak to začínal, že prerepovával, jakoby... Jo, protože tady nikdo moc nedělal takovýhle beaty. Yes. No a co jsme tady řešili, vole? Ty mladý talenty. Hele, mladý talenty. Líbí se mi docela příjemně, že ten Shimmy má talent. Blacko se mi strašně líbí. Yes. Ale strašně málo vydává. A to je, no, a nemá no. Jakoby, nemá ten fame, alebo jako něco tam chybí, no. No, protože málo vydává. Ale ty tracky jsou dobré, když něco vydá, jo, to fit, tak je to příjemné. Prefit, nebo jak se to jmenuje, to vydal, když jsem byl v Londýně a já jsem poslouchal, bude, bomba. Jo, myslím, že on skvěle umí pracovat s autotunem, jako fakt dobrý. No, nějak jako, nevím, mladý talenti, Dollar Prince, jako, to sice není mladý talent, ale prostě je to... Je to jakoby mladý člověk na scéně. To je přesně ukázka, vole, toho, vole, už má někdo talent, jako to má Yes, že on se ani nemusí nějak extra snažit, podle mě. On prostě fakt dojde, zarepuje, jak frajer a jde do piče. To mám nejradši, jako on u reperu tohle. Mm-hmm, takovou prirodzenost úplnou, že jako cítíš, že ten člověk se nemusí na nic hrát, že to prostě úplně, yes. A nevím, ty vole, koho ještě, jako já, ty vole, takhle z hlavy, vole, těžko. Okay, těžko říct, ale třeba těch Slováků je teď hrozně moc, vole, já se v tom vůbec nevyznám, jako. No, tam všichni teď dělají takový ten... Do Ketina si počul? Jo, tak do Ketina znám samozřejmě, ale strašně moc Slováků. No vlastně my jsme se, teď na té logike, jsme se podobný styl, víš. Tak jsme se přesně bavili o Do Ketinovi a ty jsi mi hovoril, že to je úplná bomba, to volaj a že on bude prostě hvězda a teraz už je. No, ale teď ten styl dělá strašně moc Slováků, mi přijde, jako. No, jakoby snaží se na ten mumble rap naladit, no. A jakoby tam je to tak, že vlastně i Separ prešel na ne úplně na mumble rap. Jsem neslyšel tu novou desku. Ale jako, já jsem to raz počul, no. Jako tím, že, vole, si ani nezvu jako Slováky do podcastu, tak nějak to ani neposlouchám. No, ani jako nějak to neregistruji. Ani se nemáš jako, žádného Slováka? Co? Měl jsem tam samé. Jo. Ale už nebudu zvát Slováky. Fakt? Proč? Chci udělat vlastní podcast klasicky, že jo? Že ty Slováci jste tu vítaný. No, tak mě přijde lepší. Polská, vítám. Mně přijde lepší, když prostě oni budou mít nějaký podcast na Slovensku takovejhle. Víš co? No, že tak kdo to tam bude a já robiť? Stejně vím píču po slovenském rapu. Já ani nevím, jaký to je na Slovensku. Ani jsem netreba, ty dva lidi z té jisté kultury, tak se mají o čem bavit. Bez nevím, toho, s tím samým, když jsme se bavili, tak třeba no, hodně, tak dobré, hodně tak... věcí, co jsem si myslel, že jako na Slovensku v rapu nějak funguje, tak on mi řekl, že vůbec. Kámo, nemůžeš sami já, jakoby... dávaj do té pozice, že on je jakoby nějaký role model, lebo tak on je úplně no, ale jiný. Tak je rapper na Slovensku. Je rapper na Slovensku, ale on je úplně jakoby v komunikaci a tak to je podle mě úplně jiný než všetci ostatní, no, že jakoby... Nevím, no. Vyskúšaj si ještě, jako daj Slovákom šancu, kámo, prosím. Nevím, psal jsem pil si mu, vole. A povedal, že ne, že nebudem zaznat s Češkom. No, on měl přijet, vole, a pak byla korona a pak jsem mu napsal, že to můžeme dát online, no to mi nebude psal. No, online, jakoby... Jako je to v pohodě, ale ztratíš tam nějakou kvalitu a nějaké to, jakoby mě hrozně baví jako s těmi lidmi sedět v jedné místnosti, že nemám rád telefonování, ani nemám rád internetové telefonování, takže to není úplně můj to. A no, podle mě jako by si mohl nějakého Slováka zavolat, no, jako neuškodilo ale by to. Ale já to nějak nekalkuluju, nějak to, prostě, když to přijde, jak to přijde. No jasné, ok. Nic na sílu klasicky. Čo producenti? Vnímáš nějakých? Ty vole, jako vnímám, nevnímám, hele, je hrozně moc, jako já. No jako... Jo, ale to řeknu, vole, Lerik, myslím, že se jmenuje, co dělá Šínovi. Jo. Bomby. On robí Němcom, podle mě. Nevím, vůbec. Já to nesleduju takhle nějak extrémně, ale
jako ten Oblivion a to, co má na tom Nintendovi, to je fakt daleko. Okay. Takže jako a produkci... mám rád klasicky jako... Ale nějaký mladý producent ti nějak extra to nesmí. Ty vole, já to ne, ne, nestíháš. Já neznám, no, neznám. Ono sa to jako pol roka, každého pol roka je prostě nový producent, který vybuchne, alebo aj menej možno každého měsíce. Já ani nevím, já vidím nějaký ty jména, vole, třeba Pilate, nebo tak, já jsem ho třeba hledal na Instagramu, jsem ani nenašel, vůbec nevím, vole, kdo to je. Nemají to moc dobré to. Divně, blbě se mi hledají, jako vůbec nevím, kdo to je. No, ani často nemají, jakoby, že ne, nepoznáš ten face a k tomu, jakoby, no, toto, keď... Já teda... Myslím, že by víc měli pracovat na tom brandu, jako aby byli známi. Jo, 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 taky souhlasím, no, že kludně by mohli chodit jakoby do... Ale je to zajímavý, třeba půlka Bulharova alba je dělaná úplně od nějakého úplně totálně neznámého týpka, nebo třeba teď ten Labelo, co má ten klip, to dělá nějaký Pejsejko, co jsem v životě to jméno neslyšel. Tak on už je celkom, on právě, tak podle mě Pejsejko zrovna je přesně ten, co si aj jako trocha buduje ten brand, že? Tak okay, bol, tak minimálně byl na Mac videu, kde rozoberal beat, co robil pre toho Pretoxa. A jakoby, tiež som ho nepoznal pred Toxom, ale odkedy som o ňom počul, tak už som jakoby, že z viacerých stran. OK, tak ja to... No jasné. Potom tam mal, nesledu, potom tam mal bylo, myslím, že mal aj Miliho, ale jakoby nejakých týchto Slovákov mladých. A mladých slovenských producentov je extrémne veľa. Neznám, neznám je, bohužiaľ. OK, OK. Takže, keď budeš chceť být, tak sa ma spýtaj, ja ti poviem, kto je dobrý. Tak napíšu Lerikovi, veľa. Jo? Sa ti ľubia najviac od neho. Jo, mně se nejvíc líbí, co to dělá Viktor Šín, jako ze všech lidí, co tady dělají. Jako ty aktuální věci, jako Oblivion a to, co je na tom Nintendovi, tak to mi přijde jako nejdál, co tady kdo dělá. Takže kdybych teoreticky chtěl nahrát track, tak asi vole, napíšu Viktorovi, vole, dojedu k němu a něco tam uděláme, ale jako to. To by se malo stát, to by bylo top. Nevím. Ne? Myslím, že to jako, nic by se nestalo. Sakra. Zase by to bylo iba, nebylo to za 200, nebylo to... To si vtedy, keď si bol u Víča, si chcel nahrať track, alebo... Ne. To len tak sa došel jako po feli no, natočiť videjko. No, protože on mi řekl, že moc nechce mluvit. A já, aha, a já potřeba, aby to měl 10 minut. Prečo nechcel mluvit? No, on moc nechce. Pritom, keď je on v rozhovoru... On mi řekl, no, tak... ale já moc nechci, aby to bylo o mně. A já, no, tak OK, tak ukážeme ty boty a pak něco. A pak jsem řekl, ale tak já se tam stoupnu a ty mi pustíš nějaký beat a jenom víš co. A on, jo, klidně. Tak jsi začal freestylovat pět slov. No. Jo, a jenom to, abych chtěl jako content. Celkem za to vyhypovalo v té době, ne? Že lidé boli úplně, že nebylo to za 200, nebylo to za 200. Ale to video jako zpětně furt nabírá views docela dost. Okay. Tak měl strašně málo views, když to bylo nový a zpětně lidi chodili poslouchat. A ty si pak vlastně rapoval na streamoch, na YouTube. A to nikdo si nenahrál alebo něco? Nahrál, já jsem to všechno smazal. Ok, ok, ok. A jak tě to bavilo? Aby, jak to vlastně fungovalo? Že no to fungovalo tak, že... Donate? No, protože lidi chtěli, abych dal freestyle. Já jsem říkal, že ne. A pak člověk třeba poslal 2000 a řekl, dej freestyle. Tak jako když někdo pošle 2000 a řekl, tak freestyle, dej freestyle, tak já úplně, no OK, no. Yes, no a pak už to byla tradice, vole, že jsem spustil stream na YouTube a lidi, no tak dáme, vole, pošleme prostě 5000 a Láďa budu muset rapovat. No tak dobré, zarobené, no. Jak se hovorí. Čo jiné žánry počuvaš? Nějak extrémně moc poslední dobou ne ani. Jako obecně jo, ale... Nějaké soundtracky z filmu? Alebo... R&Bčko poslouchám hodně. Okay. Jako staré? Alebo... No, alebo čo je dneska R&Bčko? Sergej Barakuda je R&Bčko? Ne. Party Next Door třeba, já R&Bčko. Že musí to být o holkách? Ne, musí se to zpívat. Jako. Tak Labelo je R&Bčko? Barakuda, teda ten... Ale myslím, že všechno jako nikdo nedělá. Možná Anet X dělá R&Bčko. Okay. A Václav Rouček? To mi nepřijde jako R&Bčko. Ne? A keď robí VR Nobody? To mi nepřijde jako R&Bčko. A jak bys to nazval? Alternativní pop. Okay, ok. Nevím. Ale není to pro mě R&B. Tak dobré, tak povedz mi svou definici R&B pro tebe. Lebo pro mě je definice R&B, že někdo zpívá na bíte, který zní celkom hip-hopovo. Jo, no tak... To pro mě není... Já nevím, jako, jak bych to definoval, ale myslím, že... No Anet X mi přijde, že dělá R&B a některé věci od Kalina jsou moc R&B. A jinak nevím. Moc R&B jako... Takže kdo je pro teba, keď ti povím R&B, ty mi máš povedať jedno alebo dve, tri mená americké, které jakoby jsou pro teba, že toto je R&B, real prostě. Party Next Door asi. OK. Teď momentálně. A třeba z té historie? Nějaký R&B? Boys to Men, třeba. OK, OK. To je hodně v historii. Kid Sweat, vole. Nějaký takový ty starý, vole. OK.
Nejlepší je starý R&B, samozřejmě 90-kový. No jasné, a jakoby 2000-kové, já mám nejradši 2000-kové, no, že, jasně. Že to byla taká prostě toho vole, era, o Mariona prostě. Jo, alebo jakoby jak bylo také, že fuck you right back a tyto věci prostě. Mm. Čo YouTube se nasleduješ youtuberov? Jako víceméně bych řekl, že jo, ale příjemně, že tady už moc nikdo jako netočí. Alebo takto, keď si robil ještě v tom hoteli, tak si sledoval veľa youtuberov, ne? Mm-hmm. Alebo jako to jsme se dost jako často bavili. Byla taková ta největší vlna tehdy. Jo, vtedy. Od té doby už to schcípalo. Mhm. Lebo v tom, nevím, kdo tady je teď, vole, Sugar Danny, vole, ten Fizzy, tak na to nekoukám. Jako Sugar Danny občas koukám, tal, tak to je prdel. Jo, tak to je dobré, jak dávat ty anglické slova. No, já jsem kurva říkala, hey girl. Get some education, přesně, girl. Přesně. To je tak Bejra samozřejmě, jako Bejra. Dobrá, tak z těch mainstream youtuberů, já nevím, kdo je Vláďa. Vláďa taky moc netočí teď, ne? No méně, jakoby... Jak přijde, že se zůstří na ten box, nebo co? Nějaké reakce, že předtím nějaké vlogy chvilku točila. Já na ty reakce jsem moc, na ty vlogy jsem ještě koukal, a ty reakce mě nebaví už, jako. Mm. Jako ani ten žánr obecně. Mě jakoby baví, když je to reakce na něco, co má zajímá. Rady dělá ty news, to tak to si občas pustím. Rady? Mm. OK. Když je tam něco zajímavého, ale... Taky... Ne, ale nevím, pro mě už v mém věku mi přijde, že tam rozebírá, jakoby v podstatě... Pro mě jsou to hovna, jako když rozebírá, že něco Fizzy řekl ve videu, tak mě to jako... Nějak extra nezajímá. Pro mě konkrétně už to dneska nezajímá. Mm-hmm. Jako. Alebo potom jsou ještě taky, že čo robia aj jakoby politickejší, Luke Free, alebo já nevím, tak je to... Mm. No Bratříček třeba. Kový kdo? Bratříček. To nepoznám. To je takový pravicovej YouTube, on teď točí podcasty hodně. Pravicovej? Je pravicovej, no. Takže o čem tam rozpráva? O pravici, o politice. Úplně, no, tak takhle je prostě pravá. Ne, prostě o politice, jako yes, no. Yes. A to, jako on je občas vyhrocený, ale třeba někdy je vtipný, jako. Okay. Někdy je to dobrý. Ale to je spíš jako pro starší, jo. Yes. A rozmýšlám, čo, jakoby, keď je youtuberská akce, jak to tam vlastně dojde. Já nevím, tak třeba se Anička Šulcová, taky to asi lidi, ne? No, na to vůbec nekoukám. Mm. A to jsme, alebo to si ani předtím nekoukal. Ne. A tak to tady máš Creepa, tady jo, já nevím, kdo ještě, tak TV Twix furt funguje už, jo. A ten creep funguje, jede, myslíš? Já to nesleduju, jako. Já taky nevím. No. Jestli se mě ptáš na youtubery, který sleduju, tak se sleduju Bejra. Okay. A občas si pustím podcast od toho Bratříčka. Okay. A to je no, asi víceméně všechno. Tyto věci to už nepozeráš? Ty vole, jako občas, když je nějaká jako zajímavý téma, těž. Nějaká zajímavá hra, co mě zajímá, jak si to pustím, ale že bych koukal na každý video, to ne. Ale mám rád ty kluky, jako jsou mega sympatický. Já taky, no, ale tak fakt pozerať hodinové, oni skoro každý den vydají hodinové video a to už je jako celkom drsné. Čo podcastová scéna? Máš ale od té doby, co dělám podcasty, tak nepočuvaš jiné. Vůbec. Mm-hmm. Jako poslouchal jsem Offseason, mm-hmm. Jako rozhovoru vůbec, to prostě... Že u kulatého stolu a tyto věci ne. Jako viděl jsem jich pár, ale prostě... Říkej, tam je nějaký host, co tě zaujíma, třeba z Maxim Habanec, to jsem teda já pozeral teraz naposledy, to bylo celkom fajn. No jako víceméně český rozhovoru nekoukám vůbec, mm-hmm. Ale vím jako o nich, vím, že jsou, ale nekoukám se na to prostě, protože sám dělám, já nevím, prostě mě to nebaví mě se na to koukat. A že taky honest guide, alebo něče také to? To tě baví, ceníš, alebo to tak jako baví. Tak je to jaká jeho věc, která mu vyšla. Ten obsah je poměrně kvalitní, ale jako, že bych úplně si na tom honil perko, tak to jako extrémně mě to nezajímá, speciálně tím, že jsem dělal v hotelu, tak tady ty prský píčoviny, jako o nich buď vím, anebo mě prostě ne, nebo to... jsem rád, že už to nemusím řešit, víš co. Jo, a tak je to cool, že se snaží jakoby bojovat jo, určitě, s tímito, určitě, s tímito týmy. Určitě. A mně přijde, že už se s ním moc nesnaží bojovat, že? Ale oni dost jakoby toho zase změnili, víš? Jo, to je. Se změnil aj zákon na ty, že musí vrátit do hodiny, alebo čo v těch změnárňách. Ale prostě poslouchal jsem Offseason a koukám na Rogana, když tam má nějaký zajímavý hosta. Jinak moc ne. A to pozeráš celý podcast alebo highlighty od Rogana? Celý. Když je tam zajímavý host. Yes. Jako třeba Elon Musk nebo... Já Robert Downey Jr. to jsem pozeral, já to mám. No, bylo. Nebo tam měl Kevin Hart a tak. Yes. Tak na to se podívám celý. No jasně. Ale taky nedávám všechno. Jako. No tak to je tiež, vydává viackrát do týždňa, alebo neviem, ale sú to hrozně dlhé videá. Jo. A on práve teraz podpísal nejaký deal so Spotify, alebo niečo, a že budú na Spotify, že budú video podcasty, fakt? Že tam bude mať Rogan. No. OK. Takže nebude mít na YouTube už? Asi ne, že to že bude exkluzívne kámo práve na Spotify. No. OK, tak uvidíme. Uvidíme, no. A asi budú pravdepodobne začnú aj nejakú monetizáciu tam podľa mňa vymýšľať, alebo niečo, že... Lebo podcasty...
Jako ľudia, čo pozerajú podcasty, stejne musí mať zaplatené Spotify, že jo? Nemusí, ale... práve. Ne? Mm-hmm. Ale ide to bez reklam? Ja myslím, to si nejsem istý, ale viem, že nemusíš mít zaplatený Spotify, okay, když chceš poslúchať podcasty. Ale to je práve ten argument, toho... proč oni nedostávajú, proč ty nedostávaš peníze ako kreator. Že ty nemusíš to mít zaplacené. A podľa mňa to chcú nejak tiež, akoby... Je to podľa mňa už teraz dosť veľká súčasť toho Spotify, že... Jo. Že už to není len o hudbe. Ako je ono. Čo hudobné nástroje, vieš na niečom hrať? ja som klavír. Jako hral na nástroje, no. Na co? Ale to som bol malý, ako dítě. Když som chodil na kroužky, tak som hral... Tak to je prdel, že o tom budem mluvit. Tak ja som hral na violončelo. Yes. A pak jsem hral... To je taká veľká ona. No. Veľké husle. No, a pak som hral na bicí chvíli. Ano, ja som chodil na do hudebky okay. na Žižkově. A prečo si kámo, mě to hrozně nebavilo, hrozně jsem brečel. Bylo těžké. To nejtěžší na bicích je podle mě skoordinovat čerky. Bicí, hele mě, a to mi bylo třeba 8, vole. Ale já jsem hrozně chtěl hrát na bicí. No jasné, ale robit oni bordel. Mě nekoupili rodiče, protože jsme... Nechceš šoma doma. No, protože jsme byli v bytě, že jo. No takže, jasné. Tak na tom to docela bytě. Skončilo, jakože jsem nemohl trénovat a mohl jsem trénovat jenom, když jsem měl tu hodinu. Takže to je, no, to je málo, jako no. A jsem pak začal hrát fotbal a už to šlo do piče. No, ale jako neumím na nic hrát. Ale třeba stolní čůrák. Co to? Stolní čůrák, což je můj takový kámoš z Twitche, se kterým hrajeme Warzone. Že to je nějaký hudobný nástroj, jsem spolu myslel. Ne, to je jeho nickname, stolní čůrák, jmenuje se Štěpán, zdravím. Tak ne. Ten má konzervatoř na klavír a třeba když jsme v lobby ve Warzonech, tak on občas hraje a je to slyšet na streamu, což je taky vtipný, že ty holky tam vždycky meltují v chatu. Jo, protože on tam něco pak zahraje a teď jo, tak jdeme zabít. A chcel by si ešte na niečo hrať, či už si uzavrel túto kapitolu svojho života? Nemáš takéto pohnutky? Okay. Jako je to super umieť na klavír. Je to hezký. Jo, ale... jako je to príjemné, no ale... Ale akože by si teď se dal, bych se radši naučil nejaký jazyk možná. Jo? Okay. A čo, nejaké elektronické nástroje, pravdepodobne na playeroch vieš hrať, keďže si aj DJ? No, tak ako... Čase. Nejak extrémne, ja som ho prodal. Ten kontroler. Jo, že hráváš iba z USBčka na playeroch v klube. Jo. Yes. A už ani nehraju jako. Čo? Už nehraju. Tak teraz dobre. Teraz budu dělat guest listy, jenom budu dělat tu svoji party a jinde hrát asi nebudu. No tak okej, okay, však je jasné, a tak na té svojej party budeš muset hrát. Jo, přesně tak. S playerou pravděpodobně. Přesně tak. Takže to vieš. No, nevím. Dobre, umím to zapnout. Nejsi do piči žádný Grandmaster. Vím, jak se to ovládá. Yes. Vím dať play. Vědět stop, yes. Ale odnu tam track. No oni ve svému mají totiž takový na techno ten mixák, takže tam je to taký složitější. Fakt? Nějaký jiný, jo? No. Okay. A trváš na MPCčku něco takéto? Ty vole, MPCčku jsem měl v ruce jenom jednou, ten Krauviče, a to jsem ani neměl. Tak ono to je... Ale jako když jsem dělal beaty, tak jsem jako... Taky měl MIDI kontroler doma a hrál jsem jako nějaký akordíčky jako na klávesi. A trváš na party, že by si do MPCčka... Toto, tak to nevím, ale tak jako já, mě ty party okolo nebaví, takže že bych nějak pimpil můj výkon na party. Okay. Teba nebaví jakoby hraní, alebo... No to hraní mě jako baví, ale celkově jako bejt na party mě už nebaví. To mě taky ne, a právě protože proto prostě... jsem začal hrát, lebo to aspoň je troška zábavka na ty party. To je jako jediná možnost, jaká... No, jak se tam můžem zabavit. No, a jako koncerty mě baví, cizí jo, koncerty. Jo, to je jasné. Když přijede právě Stormzy nebo tak to jo, ale že bych šel na party, to... Já těž jako koncerty. Ale víš co, tak já chodím o 14, je mi 29, tak prostě... Já, nějaký každá 16, ta party 16. Je víceméně úplně stejná. Jo, prostě. Jako keď sa fakt nezdlieš jak debil, tak to zábava moc není, no. Väčšinou. Keď už ale my tady ani nejsou nějaký extrémně hezký klub. Víš co, kdyby tady by aspoň byly kluby, nějaká fakt scéna dobrá, klubová. Jak by si představoval? Nevím, že tam třeba není hnusný. Jakože interiér? No, třeba. Tak Roxy je hnusný, že úplně. Jako není to nic, jak jako máš tam bílý kauče z porna, ale jako... Trevers ani fancy, alebo tak to se mi moc nelubí, že není to moc pěkné, no. A ještě aj plus ten svým je relativně pěkný, jako. Tam to vyzerá dobré, no. Ešte som popravde nebol, vnútri videl som iba videá, fotky a ako by som, jak to tam vyzerá. No ono, tam si to môžeš hodne ako udelať. Ja třeba, když dám ten guest list, tak dám úplne všechny stoly do píči. Okay. A vypadá to tam ako vodosť inak, než to vypadá normálne, než tam jdeš. Yes. A oni tam majú nejaké miesto vzadu, kde to môžu schovať, tyjo, ne? Tie stoly, alebo... No asi jo, tak ja to im jenom zadáš. Tým povieš, že nechceš tam stoly, jo, okay. Ja, že si ich musel ako fyzicky. Ne, to vůbec. Nechytím se práce, nejšance. Tak tam, to je, jako, tam platíš nájem, že jo, tak jako... Koliko se tam tak platí?
To nevím. Okay. To radši ani nehovorme. To nevím, tam nevím. To? Jako, tam může každý to platit. Každý tam může každý platit jinak, že jo. Yes. Čo umeně sleduješ? Sochy. Jako výtvarný? No, sochy? Třeba sochy, já nevím, street arty, obrazy. Ne, vůbec. Ale já nevím, co se dá brát do umění. Já jsem sledoval, fakt hodně graffiti, když jsem byl na základce. Pražský graffiti. Jo, že jsi sledoval ty jména a všechno. A teraz těž už se to nedávalo. Bylo vole CMR a takovýhle ty legendy, když bylo fakt kvalitní graffiti v Praze. Což dneska už se, co jsem tak pochopil, tak už se nedá ani dělat kvalitní graffiti v Praze, protože prostě jsou všude kamery. Musíš to bombit hrozně rychle. Takže to už ani jako... Ale zase v Prahe... Když byly CAP, vole, já nevím, jestli to pamatuješ. Vole, já se nepoznám pražské právě, já poznám iba slovenské. No já jsem měl, vole, já jsem si z toho dělal obaly na sežity. V B baráku byly prostě vytisknutý. Já jsem to sundal a dal jsem to a udělal jsem si z toho obal. Yes, yes, yes. Já jsem to Narda tak už vždycky pozeral, to byla jakoby taká stránka, kde právě dávali grafity. Yeah, yeah, yeah. A tam jsem vždycky koukal, že... I na Fatbeats dávali, jestli se pamatuješ. No, strašně se mi líbil jako Vladimírov styl, Pastu jsem měl strašně rád, jeho graffiti a spíš taky ty starý, teď už jako... A teraz jakoby Trevers, já nevím, já jako vnímám Ivoryho jenom jako z ulice, co jsem viděl, ale vůbec nevím, kdo to je a že Trevers na Pastovu prehliadku, alebo jak se to volá, vernisaž by si šel? Jo, jo, určitě, já mám Pastu docela rád, jako, mně se líbí, jaký... Já ho mám jako docela rád jako člověka. A líbí se mi, jak hrotí prostě lidi a tak. A jsi ho má v podcastě? A ještě neměl. To by bylo podle mě ale viděl. Jako je s ním prdel, jako znám se s tím, už myslím, že relativně dlouho by se dalo říct. Jako... Já jsem ho spoznal vlastně. Vím, že jako spoustu lidí ho fakt nemá rádo. A myslím si, že mě taky spoustu lidí nemá rádo. Tam. Ale to je asi normálně, keď si nějaký prostě, máš nějaké vyhraněné názory, alebo něco, tak prostě, alebo celkovo vlastně, keď vystupuješ na internete, tak už prostě jsou lidé, kteří za to prostě najdu, že to necení. No jasně, no, já jsem ho spoznal na Senovažné, on nám tam kreslil vzadu, jakoby to bylo taký nápis v té zadnej místnosti nějak. A právě když jsme to tam stavali, tak oni to tam robili, tak jsem se tam s ním párkrát bavil, ale ani jakože ne nějak extrané, poznal se s ním. Ale určitě bych si pozrel podcast, keby spolu spravíte, takže bych tě poprosil, keby to bylo. Jo, já jsem si s ním o tom psal, my jsme to měli rád v lednu, já jsem pak v lednu netočil, pak mě bolel zub, vole, pak byla korona, vole. A těma bylo nějak extrémně, nebo čo? Jo, měl jsem vytrhli, já mám díru. Jakoby nemám tam zub prostě, veš, že prostě mám tak. No mě, prostě... já jsem měl osmičku v kosti zarostlou, v čelisti. A to je ten poslední? No. Jo, jo. A ležel mi tam takhle a mě tam tlačil na nerv a bolelo mě z toho celá prostě to. A jak dlouho to trvalo? Strašně dlouho, vole, protože já jsem nevěděl, že mě bolí tohle, protože mě to bolelo třeba tady. Jo, víš? Takže jsi nevěděl, mě bolelo tady, takhle, ale hrozně. Já jsem myslel, že mám zánět dutím, protože mě bylo jako pod okem a takhle tady dole. Asi jsi byl doktora, či až po nějakém čase? Byl jsem, vole, že mám zánět dutím, no mi řekl, že nemám, vole. Byl ten Láďa, jak nám došel, iba, ale jsem tady, no vím, co mi je, takže kludně mi na to předpíšte. A pak mě třeba bylo tady, u horního takhle, vpravo. Tak už jsi to začal spadat. No, takže jsem, vole, si nechal opravit všechny kazy. Zjistil jsem, že to nepomohlo, tak jsem pak myslel, že mám zánět dásní, tak jsem šel třikrát na zubní hygienu, pak mi řekli, nemám zánět dásní a nemáte ani jeden kaz. A já, no tak ale mě neuvěřitelně bolí. A oni robili rentgen alebo něco? Jo. Ono se jako vědělo, já mám, že mi leželi, to se jako vědělo, ale mě to prostě bylo tady, víš co. Jo. Jsem říkal, to nemůže být osmička, vole. No a pak, vole, už mě to bylo úplně každý den, že už jsem bral auliny, což jsou fakt silné prášky, tak vole, jsem šel, vole, a ten řekl, no asi to máte od té osmičky prostě. Já jsem řekl, to není možný, mě to vůbec nebolí tady. Vůbec mě to nebolo, mě to bolo tady. Halus. A pak, vole, řekli, na 92% je to osmička, tak jsem jel na Karlák na pohotovost, protože mi dali špatný termín. Tam mi řekli, vole, že je to na hodinu a půl ta operace a že, vole, na to tam nemají čas, takže mě poslali do píči. Tak jsem volal jakoby svýmu soukromému zubařovi, že je to v píči, vole, že nemůžu spát nic. No, píči, tak kámo. Pak mi dali lepší termín a normálně mi to vysekali, no. Nejhorší zážitek v životě, kámo. Rozhodně doporučuji zaplatit si analgoseraci. Jestli ti budou vrtat kost, analgoserace musí tam být, jak se jmenuje ten týpek, co dělá sedat? No, vím, co myslíš, normálně týpek, čo na to dává pozor. Nevím, jak se volá. No, tak ten. Šéf narkomanů. No, tak ten, tam musí být a stojí to asi bůra. Ale prostě nepamatuješ si nic. A ty jsi byl bez toho? Jsem byl bez toho, kámo. A iba s lokálnou nějakou anestezou? Ale lokální anestezie jako funguje jenom do jisté míry. Jo. A pokud on ti brousí kost, kterou jsi měl pod zubem, tak jako to stejně cítíš.
Jakoby já jsem mal dvě injekcie tuná, keď mi robili ten zub a stejně jsem to cítil, jak mi tam prostě prerezává a potom mi tam s nějakým vole s frézou, či čo to je, odtiaľ vyvrtával kus toho zubu, protože mi to tam celé rozpadlo. Cítil jsem to. Už jenom tak zabrousím kost, já ji musím zabrousit. A ty, a tak dalo se to vydržet. Jako, no že já jsem, ne, já, nebolo to. Jako, no, tak jako co jsem měl dělat, vole, ale prostě on třeba ne to. Já jsem se cítil jak chlapa. Třeba, jako, a tak jsem ho odtlačil si ho. A ze začátku jsem neřval vůbec, a pak už jsem jim dělal. Najprv pět ten člověk iba, že tými slzami to nějak vyváží. A potom iba. Když to máš celý zarostlý pod tou dásní, a on. Tak teď, vole. A ty to máš umrtvený, takže to necítíš. A teď, vole, jenom slyšíš, jak ti řeže tu dásaň. A on to tak jako křupe. A teď jenom cítíš, jak se ti naplnila celá pus krví. A cítíš úplně jaký sladký. Že ti vítě. A já jsem se zrazu pozrel trvárs na to, a on mi to tam odsával nějak a pozrel jsem se a celé ruky mal od krve. A já, že radši se já jsem měl celou držku od krve hlavně. Já jsem úplně celý od krve, ty vole. A říká, je to hrozný. A on, já vím, ty osmičky jsou hrozný, já bych to nechtěl. Dobré, ti povedal. A naštěstí je to za mnou, ještě mám teda jednou, tam mě zatím nebolí, až mě bude bolet, tak si zaplatím. To jde to, ne? Analgosedaci si zaplatím okamžitě, vole. Dobrý, ale ušetřím 5000, ty vole. A musí to začít, nebo můžeš přežít celý život bez toho? Můžeš přežít celý život bez toho. Okay. To nikdy, ne, to jsou fakt milimetry, víš co, to je prostě. Čo technologie? Sleduješ nové, já nevím, iPhony, představení, PlayStationy? Jo, iPhony jo, PlayStationy ne. Já nevím, tak čo ještě, trvá, sleduješ kamery, jaké vycházejí, to tě zajímá? No, tak jako ne, že bych sledoval nějaké představování, ale zajímá mě Elektromobily? To ne. Jako líbí se mi třeba to Porsche teď, jak udělali, to elektrický, to se mi fakt hodně líbí. Ale já jsem mimo auta, jako já. Ale prostě, máš takovou dobu, zrovna keď jsem byl u těma na podcastu, že jsme to řešili. Jo, já jsem chtěl auto, protože jsem si zaprvé myslel, že budu jezdit na ty DJ sety. A no, to jsem si myslel. Ale pak, vole, jsem si spočítal, že by to protože nebude. Já teď jezdím Uberem jenom. Yes. A spočítal jsem si, že když budu všude, kam potřebuji průměrně jezdit jenom Uberem, tak mě to vyjde furt vlastně 4x levnějc, než jenom leasing. Jo, jako prostě, to. Takže to vůbec nedává smysl. Já jsem teda začal to Gringo, víš, ty autíčka elektrické. Jak si je půjčuješ? Jo, jak si půjčuješ. Okay. Jezdím na tom právě a je to super, no. Vyskúšaj, dám ti potom kód, budeš mít 30 mil zdarma a budeš 15. Nice. Pedro, ty se taky ještě musí zaregistrovat. Nice. Ale jako no, takže proto, vole. Jakože v Praze fakt zbytočné. Úplně zbytečné. Praze zbytočné, no. Ale já jakoby jazdím celkom ale dost. Ne, takhle pokud máš děti, tak jo, ale albo bis, keď máš nějaký bis, že musíš jazdit, vozit věci, tak jako jasné, ale přesně kým jako si single typek, který prostě si tu běhá iba hore dole. A já bydlím relativně jako blízko centra, jo, já taky no. Hlavně já bývám v Holešovicích, tam se nedá parkovat, to je v piči. Já jsem tu aj mal auto prvé dva roky, lebo tak v Bratislave musíš mať auto, tak já jsem na to už byl zvyknutý, lebo tak tam není MHDčka toto. Čože? To je jako LA. Ja, to je úplně LA, akurát je to vole takéto malé a cesty tam nejsou prostě 4-metrové, ale 2-centimetrové. To máte polní cesty. Ja, jakoby, někde to tak vyzerá. No já jsem býval třeba fakt tak na konci Bratislavy, že tam už se prostě, keď už to na někoho brá, tak všichni, že tu už nejsme v Bratislave, ne? No. OK, čo sociálne siete, čo ťa teraz baví najviac? Deep Talk? Ale teď som se, jako TikTok je asi nejlepší sociální síť. No. Tak vysvetli mi tie tri, dneska si to tu joinu. Ja to neumím vysvetliť, ja o tom nic neviem, ale jako Deep Talk má vlastnú reč, to prostě je jediné, čo som pochytil. TikTok je nejlepší sociální síť. A ty ďaláš teda Straight Talk? Já vidím straight talk. A jak je ten třetí ještě? Deep talk, straight talk a něco, nevím. To píče. Ale já jsem viděl nějaký video, který úplně to krásně vysvětlovalo, proč je TikTok nejlepší sociální síť. Nějaký rozbor. Protože to může udělat kdokoliv. Ten obsah ti to nabízí, ty vůbec nemusíš klikat, přemýšlet nic. Je to můžeš se stát hvězdou overnight. Přesně tak. Ale zase a můžeš to overnight znajít na těma všetci zabudnu. No, a v tom stejném mobilu, na který se na to díváš, ty můžeš začít to dělat. True. To je YouTube začít dělat, to je těžký. No jako keď to chceš robit na nějaký úrovni, samozřejmě může být jak Michael Pan, no. Zobrat si mobil, položit no i to je nějaká
Poznáš to, ne? Já jsem se pozeral na streame těž. No to není Mike Pan. Michael Punk. Michael Punk, ano. Lidi, do prdele. No, nazdar lidi, jestli jsou tady nějaký milovky, napište mi, chtěl bych vám lízat nohy. Ještěři. Já s ním chcem natočit video, máme dohodnuté, že natočíme ochutnávku jeho oblúbené pizze a on nám napísal v ten, že hej, kamo, nedávám to. Budej prachy za to. Budej 500 přijde. Hele, vyzkoušíme ho ještě zadarmo pohrotit, no. A teraz doufám, že to nepozerá. Ale to jsou lidi, kteří jako bajtneš na málo peněz strašně. Jo, já vím, ale já ho nechcem bejtnout, jak jsem, aby to spravil pre radost prostě, alebo jako víš čo. Jasně. Zaplatím mu tu pizzu, tak to... No tak když... Víš, to jsme mu nepísali, že mu zaplatíme. Písali jsme mu, že mu zaplatíme a stejně se na to vyjebal. Kámo, tento člověk si žije na jiné nohe, on má fotra, který mu platí. Pojeď zítra do těch pár dubek. Práško, prosím. Ale do piče, išel bych sem zkus extrémně. To pořešit nějak. Fakt to zkus, vole. Tak jo. To bude zážitek. Ne, fakt to zkus. Hledáme brigádníka do street na to. Ale to je neopakovatelný, to už se nikdy nebude opakovat. Nebude, no. Vyzkoušám opísat svoje kontakty, svoje zkus plagy. Zkus to a dej mi vědět, tyvo, já bych to fakt chtěl. OK. Čo teda ostatné sociální sítě, čo máš rád? Twitter máš rád? Twitter mám relativně rád. Ne, prestal tě bavit, lebo teraz Labelo to myslím, že hovoril, alebo čo, že ho to už prestává bavit? Myslím, že přestal bavit Instagram. Je taky, no. Přijde takový nudnej hrozně. Že to všichni rotěj strašně řešejí. Jo. A mně se hlavně hrozně nepáčí, jak jsou fake. Alebo jako hrozně veľa ľudí, samozřejmě jsou tam aj taky, čo sú real, ale hrozně veľa ľudí sa tam jakoby tváří, že jaký mají skvělé životy a tyto věci. To je asi jako problém celého internetu. Nejvíc, co mě poslední dobou baví, je ten Twitch, protože to je nový, že jo, přijde mi to fakt zajímavé. Bereš jak sociální sieť, aj YouTube, aj Twitch. Já tiež, to ale veľa ľudí to jako by tak nebere, no. Jasne. Ale, jako keď tam je nějaká interakcia medzi ľuďmi a tebou, tak mi to príde, jo. Že to je jakoby sociálna sieť. Ale jinak YouTube je king, no. YouTube je king? A pozeráváš veľa? Či... Tak víceméně skoro všechno, co pozerám, je na YouTube. Že telku nepozeráš vůbec? Jako ne? Vysílání televize, no. Moc ne. A máš zaplatěno? Alebo? Co? No jako, já nevím, televizi. Jak že... zaplatěno? No, že je upisičko alebo něco? Ne, to nemám. Já si platím Netflix, platím si YouTube Premium, což každému doporučuju, by the way. YouTube Premium? No YouTube Premium nejlepší vlastnost YouTube, jako nevidíš nikdy žádnou reklamu a stojí to 140 korun měsíčně. Já si myslel, že to je 300. Ne. To je $5? No. Jo, to a nevidíš povedal. nikdy žádnou reklamu, chápeš kamo, to? Já mám Android, že jo, telefon, a na tom jsem si stiahol prostě apku, která dává reklamy do piče, že jo. Takže mám prostě apku, kde nemám reklamy. No, ale tady třeba můžeš dělat to, že když si to máš na iPhoneu, tak ty si zavřeš, že máš tam černou obrazovku a jde ti furt audio, no, což bez toho nemáš. Na tomto, této apke, čo mám já na Android, máš aj toto, plus ještě můžeš to video pozerať jakoby v malom. Že robíš něco jiné na tom telefoně, teda scrolluješ Instagram a to video máš stále v malom jakoby zapnuté, okay. Aj Twitch tak můžem pozerať, že mám jakoby Twitch, mi tam jde hore a já přitom můžem prostě na telefoně normálně robiť čokoľvek. Takže... To já neuvěřitelný dělo. Odporučám Android všetkým. Ale YouTube Premium právě na Androide má tiež tuto funkčnosť, že to tam máš celý čas. Takže Android superior jednoznačně. Hej, ty mrtko. Čo ještě tam máme? Facebook umrel úplně, ne? Máš Messenger aspoň používáš, či vůbec? Moc ne. Okay. Čo auta? To jsme se bavili, že nějak extra to. Budeš kupovat ten Cybertruck, alebo vybal se na to? A vrátili ti depozit, či jak to funguje? Já jsem ho nedával. Čo? Jsem ho nedával. Jak to? Já, že si co to? Já, že si ho hned objednal. No já jsem chtěl, aby Vojta si objednal. Z GoAutu, Vojta. No. Yes. Pre objednáš si Cybertruck, já nevím, budu chodit na koncerty. Je hrozně nepraktický, no. Cybertruck do České republiky, alebo jako do Prahy. Jako všechny auta ostatní. Ale zase vyzerá hrozně cool. Jo. Keď spravia v tomto štýle, jakoby grafickom, alebo designovom, alebo jak by som to grafickom. Kreslenom. Keď spravia takéto menší auto, tak určitě o něho budeme mať záujem. Čo tenisky? Sleduješ to ještě? Lehce. Menej. Mnohem méně než dřív. Protože mi taky přijde, že vychází mnohem méně zajímavých věcí než dřív. Že už se to preplnil se ten trh pičovinami, jízičkami a kokotinami. A teraz tak jako klasicky u mě vedou OG Jordany. Takže tam už netreba čo sledovat, tam iba jako... Sledovat Divido. Divido, no. A furt mi pár chybí.
Co ti chybá ještě? Jedničky Chicago, jedničky Shattered Backboards, ty první. A budeš je kupovat, lebo ty už asi nebudou re-release-nuté. Jako nechci zarysovat. Nedal bys si. Ale Chicago určitě vyjdou. Chicago jo, ale myslím si, že... Tak ty Shattered Backboards úplně nepotřebuji, ale ty, jsou cool, ty Chicago bych si chtěl koupit a ještě jsem si chtěl koupit... A v 2015, když vycházela Chicago, ty jsi už sběral vtedy tenisky, ne? Nějak těsně potom jsem začal. Jo, RIP. Ty vole, no. To jsem posral, no. Ale tak teď nějak by měli vyjít, ne? Už to tak nějak vychází, vole, 5 let. Nevím, či sa jako teraz jak chytili hype Chicago, že jo, kvôli Last Dance-u, no. Vyskočila ta cena teraz dvojnásobně. Tyhle hlavně ať neudělají to, že najednou z ničeho nic vydají, vole. Víš co, jak vydal tenkrát Red October. No a vole... Jaký Red October? Jo, že jako no, že nevěděl, z ničeho nic je prostě vydal. A Metallic 5 bych chtěl. A ty byly teraz? Ty byly, no. A nestěl jsi? Co? Ne, to já jsem si tenkrát nekoupil prostě. Ty si, kámo, a ještě něco, ty vole. Ještě něco, ty vole. Čtvorky nějaké. Čtyřky ty tmavý. Ty brady. Black cementy. Jo. A to je asi všechno. Trojky máš nějaké? Trojky? Mám black cementy, no. Nosíš? Moc ne. Ale mám je. Okay, a to bude všechno, no. Bílý Air Force chcelo. Pod 100. Keď chčije, tak si bereš prostě. A chtěl bych teď ty Dunky, docela se mi líbí nějaký. Nějakou, no. A čo hovoríš na... Rubber Dunky, to si viděl? Kámo, to ani si nekoukaj, to je tak nechutné, to Virgil akoby spravil něco nové. A ty máš Dunky od Virgila, jsem koukal. Mám, ale ty jsou pekné, jako prvé Dunky od Virgila, normálné, prostě ty Dunky Off-White, tak ty jsou cool, a teraz jsou nějaké, že Rubber Dunky. Kámo, to je tak nechutná věc, já jsem se dokrcal, já jsem, právě někdo se o tom rozprával, já jsem to potom dával vygoogliť a já opět, že čo si kokot. Ale čo hovoríš co na tebe baví za ten hezky teď? No, tie Dunky ma dosť, ako celkovo si teraz idem hrozne low, fakt, že no. Mám doma teraz 50% tých, čo mám, sú high, a tie až toľko nenosím, jedine jednotky tá, alebo peťky, takže si cez ne dám tie gate, že nevyzerajú akoby high, ale celkom nosím lowka, no, že tie Dunky presne Air Force a takto, no, celkom basic, až štvorky, trojky, a takto. Akoby, a chleby. Chleby, jako, to si celkom vidím, no, koupil jsem, mám teraz už 5 No ty Dunky jsou jaký chleby právě. Jako jo, ale tyto, mám ty SBčkové Dunky tvoje s tím tučným jazykom, ty jsou cool, potom by som chcel nějaké Dunky SBčkové teda už z roku 2008-2009, keď mali ještě aj to okolo hrozně tučné, vieš, že oni boli celé také čanky, a teraz vlastně spravili, že to okolo je celkom jakoby tenké, ale ten jazyk zostal tlstý. Takže by som chcel úplne fakt také proste riadne tlsté. Mám rád svoje boty, jak svoje ženy. A... To ešte si pamatuju, když bylo vidieť, co ostatní lajkujú. Jsem viděl. Podle mě na Twitter, keby si to... Všechny vážili víc než já, tyhle, co ty zlajkoval. Tak to určitě to jako se približuje skoro k svojej váhe večer. Čo fashion? Sleduješ, kupuješ? Ale sleduju jako míň mnohem. A jako moje věci, které si kupuju, začal jsem si fakt kupovat jinak, nakupovat. Změnil jsem hodně ten způsob nakupování oblečení. Že předtím jsi nakupoval veľa. Jsem nakupoval jako hodně a pořád. A teď nakupuju málo a málo. Že, jak jsi mi hovoril, že raz za 2 měsíce si něco koupíš. Tenhle rok jsem si třeba koupil 4 kusy. V lednu jsem si koupil bundu Acne, zimní. Takže to je kolik? 30? Tak 20, 23 třeba. OK. Potom jsem si koupil džíny Acne, tak to je 7 třeba. Jo? Tak to není taky drahé, to jsem čekal víc. Tak jako... Jako OK, není to úplně nejlasnější džíny, jaké jsem kdy viděl, ale... A pak jsem si koupil ještě Carhartt tepláky. A teď jsem si koupil tady tu miknu. Okay. A tady tu miknu mám, jsem na ní koukal... asi 8,5. Fakt? Ale koukal jsem na ní třeba 4 měsíce jako. Okay. Že teď ale prostě nebál se třeba, že to vyprodají, věci... lebo... Co? Nebál se, že to vyprodají? No, skoro byla vyprodaná právě už, tak jsem ji vzal. Tak už radši. No, ale prostě spíš míň věcí, a když jsem si fakt jistý, že to budu nosit a že to jsem já. Že radši to... prostě máš nějaký jako... jeden outfit, který aj budeš rotovat, alebo jako nějaký no, styl. No, hodně, jo, přesně ten styl, no. Yes, jakože vím, že teď budu třeba 2 roky nosit širší džíny, jak si koupím prostě dvoje dražší. Yes.
Takže široké gatě se ti teraz lubí. Jo, tak mám. Yes. Tady ty akné, ty 96 jsou dobrý právě, yes, jsou taky klasický. Myslím, že se vrátí jako... úplně baggy. Jakože... Tvoje tady ty už jako, jsou jako, fakt jako baggy. Jako. Jo, no. Ale když kámo, real baggies 2007 type shit, tak to volí úplně, že extrémy. No, ale tady to, ty to si myslíš, že se vrátí, či ne? Nevím. Že to už je moc jako, na dnešní ty se vracejí, ale lidi si je katujou, že je mají nadkotník. Jako. To se mi moc nepá. No, no. Ale jako jestli tě zajímají značky, tak Helmut klasicky a Acne. To je a máš nějakou značku, co by si jako chtěl něco, ale že zatím si nějak nevybral. Louis Vuitton asi. Jo? Já jsem už měl nějaký Vuitton věci, ale teď mě to baví, co a proč? Dělaj. Teraz jakoby jak tam došel aj ten Virgil. Ale nějaký jenom doplňky, že by si koupil třeba pásek nebo víš něco. Yes, nebo tašku. Já mám ty brýle, no. No, ty brýle mě jaký baví. Nechcel... Máš je tady? Nemáš je. Jsi se chcel pozrieť? Jsou fakt kvalitné kamo, jako... Takže jste 18 tisíc, vole, tak ještě... 15. Tak 15. V životě jsem nemal také drahé brejle, vždycky jsem skupal nějaké prostě levné. Albo no. Celkovo věci, já nemám také drahé věci. No že? To je jasné. A jsou ty brejle jako fakt brutálně, jako čo se týká kvality, jako z toho zpracování a toto no, tak to je extrémno. No tak to je jasný, kamo, jste 15 tisíc do píči. Plus, keď si jich navodíš na oči, tak hned jako máš ego plus triap, ale ne. No. Ne, ale no, oni si za mňa robia srandu, že jo? Že, o, Louis Vuitton, no, veľký pán, vieš čo? A ja potom sa tak začne cítiť, že jo? Lebo proste, ja tomu veru, že som veľký pán, že mám Louis Vuitton, kdy kukut. A jsou hezký, no, jako, bych je chtěl vidět na sobě. Taky potřebuji nějaký brýle. No, tak tento 1,1 milionér model je podle mě úplně super, že to musí fakt sedět každému prostě jo? Na ksi. Já si myslím, že jo. Jako k tým tvojim vlasom pojedu podle mě úplně extrémně, že to bude dobré vyzerať. Tak pojedeme do Parížské po podcaste a vybereme něco. Mal by si teraz prachy na to, keby si mal chuť si to koupit? Tak pojme. Ale... si to sakra. Já si musím nejdřív zkusit a pak o tom přemýšlím. Ok. Já jsem si jich jinak objednal z internetu. Jo? A oni se nedají objednat do Čech. Aha. Že musel jsem si do Berlína pre ně. A proč jsi nešel koupit tady? Protože tu na nemali tu farbu. Tu na mali iba černé, biele a červené, alebo jakoby nějaké tmavomodré. Víš, minuloročné farby prostě. A když bys jim řekl, tak oni by ti objednali? Ne. Já jsem právě tam došel, že či si můžem z internetu i ono, co jsem objednat, alebo či to oni vědí, oni že vůbec my s tím nejsme nějak spojení, úplně prostě bylo v píči z toho, že OK, tak jsem to musel do Německa objednat, i si preto do Berlína, lebo oni ani v Německu jich nemali instov. Ty vole, tak tebe stali 20 tisíc euro. Ne, tak cesta do Berlína stojí, vole, 20 euro. Děláme 500 korun. Záleží, když si to koupíš, plus... si to kupuješ na rychlo, vole, tak 1500 klidně, vole. A plus samozřejmě jsem tam dal rovno, ne, Five Guys, jsem byl s frajerkou. Ty vole, ale přijde mi, že německý Berlíně Five Guys jsou horší než v Londýně, vole. Myslíš, že se to jakoby čím víc dělají od západu? Nevím, ale přišlo, prostě mě to... v tom Londýně chutnalo mnohem víc to Five Guys. Já jsem ho to prvýkrát ochutnal v Paříži, mega, po piči, potom druhýkrát v Americe. Najlepší burger, čo majú v Amerike a najlepšie hranolky proste Five Guys vyhrali u mňa jednoznačne. A potom som to dlho nemal a mal som to v tom Nemecku akoby po tom dlhom čase, medzi tým som mal v barziaké burgery tu na hen tam hore dole a ako to Five Guys je stále ako, aj nemecké Five Guys stále mi prišlo, že je na veľmi vysoké. Ale mne tady, si měl burger teď u Stromovky, myslím, že jsme tavern, okay. Tak tam mi prišlo, že mají tak nejpodobnější Five Guys. Okay. Mají tam i tu měkkou housku. Hej, nejdeme sa tam najesť? Můžem. Yes. Dohodnuté, Pedro. A když se mnou pojedeš zítra do Pardubicu. Ne, fakt, jako, zkusím to, ale nedávám tomu velkou šanci, lebo... Ne, fakt dobrý. A mají tam i ty zatočený hranolky, jak mývají v Rakousku v Mekáči občas. Yes, to mám moc rád. OK. Čo tu máme ďalej? A o čem jsme mluvili teď? Já ne, o fashion myslím. Jo, vlastně z Louis Vuitton jsme se dostali do Five Guys, přesně jak můj den, keď jsem si byl před tým videem. A to jsem normálně tak, že ráno jsem išel do Berlína a večer jsem se vrátil. Easy prostě. No to dá, no. Easy shit. Ako, to je 4 hodiny cesty, to zase není také ono hrozné. To by bylo fashion a teraz pojďme naspäť hudbe. Tak zase z jiného sudku. Co ti stalo, co si robil cez přestávku, kam máš to? Jo, teďka dáme jeden překvapivej. Iš práce versus vykrádání. Bulhar. Já jsem první, který dá Bulhara, kámo. A vedle něj dá kámo. Kokaléro. Je to track, jak letí do Sofie, kámo. Vedle něj dám kámo. Kokaléro a za něj Smeka. Kámo a Vladimír 518 se nikdy nedostane do Donatele. No.
A Taylor Darden, čo hovoríš na Taylor Darden, jak dopadol? Alebo jak dopadol, možno ešte ako, to není jeho koniec, ale už to tak dosť blízko toho vyzerá. Tak jako směřovalo to tam od začátku, já si pamatuju ještě, když jako byl, v podstatě, jako žil, no, jako, žil. Nebo pamatuju si, když jako, chápeš, no, fungoval. Yes. A jsi jako, s ním jak... Ne, vůbec. Taky vůbec, ne. Ale tak jako není to nic překvapivý, ano. Je to prostě život, který si... Život feťáka. Život, který si bere svoje... Jako jsou to životní rozhodnutí, který prostě... Ano, my ten prvý tým můžeme zvládat, kámo. No. Protože se to dá zvládat, kámo. A podľa mňa prešiel na heroin, alebo ako na niečo, lebo pribral. To si nemyslím, ale... Z prvý týmu nepribereš to. Prostě... Je to důkaz toho, že ty drogy nejsou prostě prdel, no. Asi. A že keď si myslíš, že to vieš zvládat, tak reálne to nevieš zvládat. Jako obecně ta glorifikace drog mi celkem vadí v tom rapu, jakože... Fakt to není sranda, jako. Tak aj zober si, že v Milión Plus v podstate prišli od Jackpota. Neviem, ako, jak moc je to spojené s drogami alebo ne, ale, ale vôbec akoby sa k tej tematike nejak ne to nestávajú. Ako není to prdeli, když si tráš jednou, dvakrát, tak z toho můžeš mít prostě nějaký následky zdravotní prostě. Dáváš si do těla něco, co nevíš, co je vůbec. No, jakoby tu nám moc ne, no. Jak se to dostaneme cez 1000 štátov. Jinak ty originalitě prostě za mě, já už jsem to někdo říkal, jo. Pro mě je prostě lepší, dobrý, vykradený track, než originální, špatný. Yes. A já obecně jako tady ty témata, co jsem si všiml, že vytáváš 6ix9ine a tak, taky ty jako kontroverzní, co se tady hrotěj, tak jako já, mě to nějak nevzbuzuje, to ve mně vůbec žádný emoce, že bych se k tomu potřeboval nějak vyjadřit, mě to úplně jako vlastně... A 6ix9ine je hodně, podle mě jako najriešenější. Myslím, že já na streame písali. Já jsem právě říkal, že mi to překvapuje, že to zbuzuje tady v Čechách, ale v lidech je, takový emoce. Podle mě najsledovanější americký rapper. Je to house. Mně je třeba prostě 6ix9ine je úplně jedno. Jako, jo. A vykrádání tracků ti je taky jedno. To nejsou moje tracky. Je to z něj dobré. Jasný, jako. Jako pravděpodobně, že to budu poslouchat, je stejně strašně nízká, takže mi to vlastně úplně jedno. Yes. Samozřejmě se tím víc originální. Jako, ale... No jasné, ale že keď někdo něco dobré fakt spraví, jak například Kante, tak to funguje. To bylo fresh. Yes. Čo ghostwriting, jaký máš názor na to, že si jakoby některý rapery píšu jiným? Taky, je mi to vlastně máš úplně. Máš piči. Yes. OK. Sleduješ sport? Nějaké MMA? Tak teď sport obyčeně? Nebyl, MMA ne. Na bitky ne? Ne. Okay. Jako fotbal. Ale jako teď nebyl, takže jako nějak aktivně, extrémně ne. Jakože co sleduješ, normálně světovou ligu, alebo českou, alebo... No tak vždycky koukám na Ligu mistrů. To je evropská, to je celosvětová, ne? Evropská liga je celosvětová, kámo, ne, to ne, si ne, teď řekl. Ne, já jsem, ty jsi povedal o Ligu mistrů a já, že to je Evropa, potom jsem se opravil, že to je ne, celosvětová. Ne, Liga mistrů je jenom evropská. Jo, a evropská liga je taky jenom evropská. To je jako ještě jedna... To je podsoutěž taková. To je taková podsoutěž. Okay. Liga mistrů je liga soutěž těch úplně nejlepších. A potom je jakoby a Evropská liga je ta těsně přesně. No, no a samozřejmě, když je mistrovství Evropy nebo olympiády, koukám. A mistrovství světa, keď jsou taky fotbale. Koukám, no. A na olympiádě je fotbal? Ani ne. Jo, je, ale jakoby tam jsou nějak jenom mladí hráči, ale na olympiádu koukám prostě na sport. Na všechno. Víceméně všechno, baví mě koukat na sport. Yes. Baví mě i chodit jako na fotbal, na stadion. Jakože hravať? Ne, koukat na stadion. A sportovat? Moc nechodím, no. A cvičit něco? Moc ne. Nič. Takže len burgeríky a chill. Jo, ale sem pojdem. Ekologia, řešíš ekologiu? Ne. Ale teď jsem o tom přemýšlel, protože jsem viděl tweet nějaký docela dobrý. Nějaká holka psala, jako, co asi teď dělají všechny ty... Prosím tě, můžeš do toho mikro. Co, že jsem... Zrobím srandu z tvojho podcastu. Jo. Víš, jak všetkým, vole, nastavíš mikrofon. Co asi teď dělají všechny ty plastové obaly od všech jídel, co jsem v životě měla. Jakože, když se tak vemeš, jak dlouho jako... seš na světě a kolik plastu, jako no minimálně, podle mě, takých 6-7 obalů za den, a když jako se... otvoríš nějaké keksičky, pičovina. Když si třeba vzpomeneš, že jsi někde šel, vole, v druhé třídě bylo ti 7 a pil si Sprite, tak ta lahev furt někde je, že jo? Ta lahev prežije těba. Ty už budeš dávno mrtvý a ta lahev furt, že? Ale je to téma vejš někam, to je prostě nějaký geopolitický, co se musí vyřešit jako celosvětově. To prostě. Takže neseparuješ ani nějaký takýto... Jako jo, ale myslím, že takový to jako, že jednotlivec tady tu bitvu vyhraje, tak to si myslím, že ne. Tak ale jednotlivec,
Skupina. Obecně jsem viděl, poslouchal jsem podcast Insider, kde byl nějaký marketingový ředitel Coca-Coly, okay, a ten o tom hodně mluvil, že jako my jsme druhá největší země, co nejvíc tříjí odpad v Evropské unii. Okay. A 80% všech plastů v Čechách se roztřídějí. Takže nice. Myslím tak si, že jsme tady, že nebo něco takového, vysoký číslo. Yes. Yes. Že ekologii nějak extra neřeším, jako všímám si toho, že je to v píči. Někdy mě to mrzí víc, někdy míň, podle toho, jestli jsem viděl zrovna dokument se zvířátkama, nebo asi klasicky jako každý. Dirty is porn. Viděl jsi to Dirty is porn? Ne, že ne. Natačali na taky pláži, kde jsou jakoby ty odpadky a tam natačili. Já mám rád to z BBC, jak dělají ty Planet, myslím, že to Planet Earth. Planety. Nebo? Nevím. Já to neznám. Did it go as you planet? Planety. To je ten onej lyžiar, ne? Oni jo. Standaře záš klasicky. Standaře záš. Ty vole, jak se to jmenuje? To se nemenuje Planet Earth, nebo? Planet Earth bylo, ale to bylo podle mě... Takový velký dokument, vždycky přírodopisný. To je podle mě ono. Možná Planet Earth. Nevím. To je jedno. Určitě nás radí někdo v komentoch opraví a bude se cítit, že má zase návrh, ale přitom si len skurvený komentátor, úplně zbytočný, tvoj život nemá smysl. Pardon. Si si uletěl, si sa namotal. Ne, rád budem samozřejmě, keď nám to komentujete a napíšete nám svoje názory. Čo porno, sleduješ? Neříkám nic, co si budem. Jo, sleduju porno. Jo? Máš nějaký oblúbený žáner, alebo já nevím, něče, ne, že ne. Step mám. Ale víš se mi, jak se tady snažíš vytáhnout nějaký... No to není nič kontroverzné, čo je kontroverzné na porně? No to je tu kabel, tu kabel, hej. Cigáni pomáhali, to můžem povedať. A palec som si zlomil, palec. Babka potopa, jest. To jsem se hodně išel. Koukám na porno jako každý jiný. Máme clickbait, Pedro, skončí podcast. Jak demonetizovat svoje video, tyba. A jo, ale ne, tak já se rád bavím jakoby o všetkom, no. OK, lebo vieš čo, rapery hovoria, že nepozerajú porno. Mne tu, ja som tu mal teraz už 8-9 hostí a 90% z nich mi povedal, že ne. Ja mám frajerku, porno ne. To ne. Sleduješ The Mac? Jo. Jo? Uh-huh. A máš nejaké obľúbené videjko, alebo sériu, alebo... To. Len proste čo vychádza, keď ťa to zaujíma, a ja to pozrieš. Klasika. Klasicky. Yes. Jako nejlepší jsou sneak news naše starý život. Abo ještě by si došel do nějakého videjka? Právě v jednom jsem, hombre. Dobré, OK. Dobré, ale myslím, že treba, já nevím, do hodnotenia outfitu, alebo do sneakerů. To už bych ne, to ne. To ne? Ne, no protože minule, jak jsme to točili na dvakrát, pamatuješ si to, jak to bylo? Na dva díly jsme to točili, alebo čo? Jo, protože my jsme to natočili hodnocení outfitů a pak jsi mi psal za týden, že je potřeba to natočit znova, protože jste ztratili tu kartu. Jo. No a já už jsem ty všechny outfity viděl, takže jsem se pak nudil, takže jsem půlku toho dílu koukal do mobilu a všichni mi tam pak komentáři psali, že jsem namyšlený čurák. Vole. Yes. No. No hej, a vlastně mě to demotivovalo to potom točit, že bez Láďu to nemá smysl a Láďu na mobile tam nechcem. Takže keby ideme rovinou sériu, tak tě nemám ani volať. Ne. Okay. Jako hodnocení outfitu je prostě povrchní. Všimni si, že už jako ani refresher nedělá takový to, co máš na sobě. Jako to ale už jo. Prostě není, to 2020 ale už... Ale tak čo je povrchní? To je 2018 strašně. Všetko je povrchní dneska. 2018. Ne, mě baví hodnocení outfitu. To je 2017 možná. Já se k tomu určitě vrátím. Lebo podľa mňa sa ľudia stále neobliekajú moc dobre, takže rád ich ako zhodnotím a poučím. Podľa mňa už to nikto neřeší. Ako. Obliekanie? Mm-hmm. Fú, tak to podľa mňa... To som si uletel? Si na mobile, podľa mňa, no. Na mobile? Podľa mňa veľa ľudí rieši obliekanie, práve čím ďalej, tým viac si myslím. To veľa neviem, no. Tak to nevypadá aspoň tak. No práve, že tak nevypadá, takže to musím zdysiť. A myslíš, že to ako pomôže? Ale mne to pomôže, budem sa lepšie cítiť. Keď budem každému hovoriť, že vyhoď tie skinny jeans a kúp si poriadne baggy gate, tak to podľa mňa, keď to 10-krát poviem... Oni tam dojdú sami, jenom to bude trvať. Keď to 10-krát poviem, tak si to niekto zapamätá a začne nosiť baggy gate. Mm. A dalších 9 lidí tě to sprcá. Ale nech jdu do piči, nech si koupí hrubé gatě a můžeme se bavit. Jako jediný, co bych řekl, že už nemusíte fakt nosit ty roztrhané džíny, to už fakt... To už... A čo baggy roztrhané? Nevím. Není to ono. Nevím. Jako, ale fakt skinny roztrhané džíny v roce 2020 to je totální úlet a vírám to i v klipech, kámo, což je úplně neuvěřitelné. Ale že v klipech koho? Jako ne, milion plus to asi... Jsi v klipech. Alebo jako Logic to asi už nenosí, ale...
Alebo teda neviem, no teraz mi tam pošlo oné 10 linkov. V klipech. A jak je v Prahe? Na Michče, vole. Tak dík. Jako můj pohled na Prahu je hodně specifický, protože jsem se tady narodil, což většina pravděpodobně lidí, se kterými se bavíš, tady se tady nenarodilo. Jakoby. A dost lidí. Jo? Jo, tak. Řekl bys, že většina lidí, se kterými se bavíš, no většina spíš se tady nenarodila, jo? No jako tak většina lidí, s kterými se bavím, robí něco kreativné, alebo robí něco a většinou jsem jakoby přišli za tím, že tu je víc možností. Ale stále poznám dost lidí, co třeba Dom se tu narodil, Zbyněk se tu narodil, alebo Zbyněk se narodil v Hořicích, ne? Jo? No jasně. Yes. No, ale jakoby jo. Někdo se tu narodil. Někdo se tady určitě narodil. Nevím, tak já si tady žiju tak nějak svůj život a jako nejsem moc extrémně sociální člověk, takže že bych se nějak zapojoval někde, že bych nějak extra chodil na party, jako nevídáš mě moc asi. No. Ne, ale tak jedině nějaký trvers, já nevím, koncert někoho, s kým si fela, alebo že teba zrovna bavil ten jeho release, který tam koncertuje tak, že jdeš tam, alebo tak se občas to vidím. Jo, občas někdy někam jdu, no, ale teď už budu chodit míň po té karanténě, protože mi došlo, že mi to vůbec teda nechybí. Jako. A proč jsi vlastně teda v Prahe? Teoreticky jako by si mohl tu svoju robotu robiť aj moh, inde, hele. Ťažšie by bolo tam dostať tých reperov asi, alebo takto? No, tak nejenom reperov, ale áno. No, jasne, proste tých hostí. No, to je jeden z nejhlavnejších dôvodů. Jo, že práce. No, všetky nás sem tahá práce. No. Ja som sa tu našťastie narodil a akoby som tu odmala, takže... Jo, ja tu žijem. Tak ako podľa tvojho příjmení, áno, že jo. ale tak máš víc český příjmení než ja. No, ty máš také něco mezi arabským a americkým, lebo v nemožnice Sinai. Takže mám židovský si chtěl. Něco mezi arabským a americkým je židovský. Yes. Nice. OK, to je všetko ode mě. Super. Můžeš ještě, já nevím, povedať, že čo plánuješ, ale ty podle mě toho nějak extra veľa. No určitě, jde tam můj Patreon, tam se rozvíte všechno důležitý. Ale prostě musíš zaplatit. A tam sú tie Laďa podcasty, kde vlastne ty hovoríš iba sám si tam a hovoríš o jako veciach, čo ťa zaujali a o tom, čo no, chceš robiť. No, poslúchal to, ne? Nepočul som ešte Laďa podcast, sorry. Tak to si rekám. OK. To je Viktorov Šína, je to nejoblíbenejší content. Ja? Keď rozprávaš sám? OK. Tak protože ja sa vždycky hrozne ako lituju. Čo? Ja sa lituju. Ale jo, no. Já jsem tam úplně, jako to není nikdy pozitivní, to se, já tam vyjmenuju věci, co mě nasrali, nebo co se posrali. Jo, já možno preto, jakoby... A jak to mám těžký. Nemám úplně rád videa, kde si sám, alebo jako keď si robil také ty newsky, alebo no. Takto, tak úplně jsem to, jako občas jsem to pozoril, keď mě zajímala téma, no. Ale přesně, keď si s hostem, tak je tam cítit ten kontrast vždycky, lebo tak ty si většinou na jiné vlně úplně než všetci. No, jak to? Čo? To definuj teda, to mě zajímá. No nevím, přesně, že jako máš k veľa věcem vyhraněný názor, že jsi často aj negativní, alebo takto. A... Tak normálně, ne? No, jako jo, já to berem v pohodě, ale... Ale keď je tam... Na 6ix9ine nemám vyhranený názor. Na dobre, nemáš na také, máš na úplne obyčajnú vec, čo nikto nerieši a ty úplne, hej, tak to ne, to fakt ne. To je skandál. Ta mrdka. No to jo. No a potom sú tí hostia vždycky z toho takí, že OK, zaujímavý názor a snažia sa akoby nejak z toho vykorčulovať alebo takto, tak to ma najviac baví na tom, no. Alebo ako keď máš... A co třeba som měl? Čo? Zvládneš nejakej spomnieti, ako? Ale keď si pozriem nejaké tvoje video, tak rád to komentujem a rád ti to tam vytknem. Tak jo. Tak to je všetko asi, no. Tak jo. Tak děkuji moc za pozvání. Já taky dík za pozvání. Tak jo. Ještě k toho bývalého podcastu a možná ještě zavolat někdy. Tak jo, tak čus. Čau, dík.